Ahoj, vítáme vás u dalšího Vortexu. Opět po týdnu se tady shledáváme se Zdeňkem, s Petrem, s Jirkou a společně s váma, aby jsme si probrali, jaký zajímavý věci se udály ve světě videoher, ale nejen z pohledu aktualit, ale z pohledu takových těch dlouhodobějších témat. Já bych to otevřel teda těma tématama, kluci. Zdeňku, co jsi připravil ty, prosím? No, já vlastně... Já to asi trošku tuším, protože jsem sledoval tvůj Twitter a samozřejmě asi vím, co se bude dít. Určitě to musí tušit i diváci, protože já skutečně jako posledních, já nevím, no 7 dní vlastně, 7 dní, nedělám nic jiného, kromě spánku, jídla a práce tady, že jo, přes den, tak nedělám nic jiného, než hraju Red Dead Redemption, a proto si budeme povídat o Red Dead Redemption. Samozřejmě, jak už jsem upozorňoval a avizoval i během streamu, který jsme dělali ve čtvrtek, tak že, pardon, ve středu samozřejmě, dneska je čtvrtek, tak nebudu to hodnotit ve smyslu toho, že bych tady jako sázel nějaký čísla nebo něco, ale stejně tolik, kolik mám věcí, které mě okouzlujou, tak stejně tolik mám věcí, kolik mě zase jako nějak jako neokouzlujou, u kterých jsem si myslel, že vůbec se nebudu se pozastavovat v souvislosti s touhle hrou. Takže jen tak si probereme moje dosavadní dojmy. Super. Co Jirko? Ty? No, tak okay, já, Jirka. Tak ty, Jirka, první. Ty. Jsme se tak já můžu. Okay. Já jsem se dostal do bety Falloutu, měl jsem to štěstí, takže... Nice. Z těch prvních pár několika hodin, který jsem hrál, jsem se aspoň utřídil myšlenky, co to vlastně reálně bude, jak se to bude hrát. A už jsem si dokázal sám říct, jestli mě to bude bavit nebo nebude. A na základě našeho povídání si to možná řeknou snad ty diváci, kteří už trošku budou tušit možná, jakým směrem se Fallout vydává. Já jsem hodně zvědavý s ohledem na to, jak moc se o tom na internetu mluví, a řekl bych, že těch schovývalých ohlasů je čím dál míň. Hodně začínají převažovat ty kritický, ale nechci předbíhat. Já musím říct, že teďka teprve na mě ta sezóna jako udeřila tou tvrdou pěstí, když jako se mi dlouho zdálo, že to jako zvládáme, odbavujeme ty velký, malý tituly, to, co považujeme za důležitý nebo na druhou stranu zajímavý, i když to není třeba vyložený blockbuster, tak teď se toho sešlo strašně moc naraz. Možná i s ohledem na to, že jsem mezi těma hitovkama potenciálníma objevilo i několik jako menších zajímavých titulů, jako je třeba ta Obradin, pustil jsem se do toho VRka, což může působit dost bláznivě právě v konkurenci třeba Red Dead Redemption, který mám k dispozici taky, nebo třeba toho Falloutu, který jsme měli taky k dispozici ve víc kopích a mohl jsem se do toho zapojit. A já se ale rád k tomu Astrobotovi vrátím a taky k té hře Firewall a ještě jednou důkladněji s proberem nad rámec toho streamu, taky který jsme dělali, ty zážitky a zhodnotíme si tyhle ty dva tituly v rámci nějakého širšího povídání. Právě abych osvětlil, že to není jako úplně jako bláznivý nebo naivní věnovat se takovýmhle titulům v konkurenci těchto těch jako největších a nejzářivějších značek. Přesto na poslední chvíli jsem teda se pustil taky do Red Dead Redemption solo, myslím nad rámec vysílání a hraní se Zdeňkem, kdy jsme se v tom střídali. Nikomu neřekli. Bezprostředně po tom, co jsem právě odbavil ty VR věci, právě proto, abych se mohl aspoň místy zapojit do té debaty, kterou jako povede samozřejmě hlavní roli Zdeněk, ale mám už tomu taky nějaký svý určitý postřehy a taky jsem samozřejmě byl zvědavý, nakolik se třeba zakládají na pravidě některé ty zkazky, které se na internetu točí. A chtěl už jsem si prostě konečně udělat svůj vlastní názor. Ne na ty věci v globálu, že jo, ty desítky hodin ty za sebou nemám, ale aspoň na některé věci, které jde rozklíčovat třeba už po pár hodinách. No, samozřejmě musíme dodat, že i v tomto vidcastu budeme mít hosta. Byl to, je to a bude teprve pro nás ještě v rámci víkendu takovej překladatelský oříšek, protože vás nechceme ochudit o rozhovor s Joshem Sawyerem, jedním z legendárních tvůrců, zejména RPGček, který jsme provedli už někdy asi před týdnem, tuším, tak nějak to bylo, který jsme si schovali, ale teď už je čas ho vyplodit, takže pokud sledujete tenhle vidcast, tak s největší pravděpodobností tam ten rozhovor je. Já vím, že Jirka totiž mi tady tak jako zahlíží, protože ano, jako ten rozhovor má standardní stopáž, to znamená nějakých 45 minut. Fakt jako není nikde ubráno jenom proto, že je to rozhovor v angličtině. A byl to skvělý rozhovor, jako pěkný věci, myslím, že i docela otevřeně ohledně nějakých kontroverzních věcí. To všechno tam jako je, ale rozdělili jsme to ještě s Honzou, že jo, s Jirkou a já. A musíme se do toho pustit, když vám řeknu, že ve čtvrtek, teďka je 6 večer, jsme se do toho, aspoň teda já, nevím jak Jirka, jsme se do toho nepustili, nevím co Honza. A opravdu je potřeba to přeložit a nejenom přeložit, ale taky jako vytvořit ty titulky, načasovat je a tak dále. Takže jako říkám opatrně, já možná se třeba tady bude v tomhle díle není. V 8 večer nebo tak. Ty blaho, to snad ne, doufám, že ne, ale ten pondělek by měl být vyhraněný na to, abychom ty titulky vyrobili. Takže pokud to všechno šlo skvěle,
tak tenhle díl bude fakt dobrý, ještě lepší, než by mohl být. Ale... Chci začít zvlášť, ty, který sledují ten premiérový díl ve středu a bez rozhovoru, nebo s půlkou rozhovoru s nějakým šalamounským řešením typu dáváme vám rozhovor A část, Bčko přijde příští týden. Ne, musíme to nějak zvládnout. Naštěstí máme téma do zálohy, takže kdyby něco, tak to samozřejmě bude vyplněný. Kde přijde to svoji krásnou 20-minutovou část. Pohodně. No jo. To jsme dobrý. Tak pojďme vyplňovat už, pojďme vyplňovat. Už jsme avizovali, tak teďka je čas na Zdeňkovo krásných 20 minut povídání o Red Dead Redemption 2, který mě zajímá o to víc, protože já jsem jeden z těch nepolíbených lidí, kteří se vyhli vlastně ve velké míře i GTAčku 5. Takže pro mě je celý ten nový systém toho světa, který vlastně představovali už s tím předchozím titulem a který vypilovali právě s RDR 2, ještě o to víc lákavější. Nicméně vzít RDR za nějakou stranu je docela těžký, protože je to titul, který má mnoho rovin, příběhových, samotný svět, je velice zajímavý a obecně to zasazení. Zdeňku, ze které strany si myslíš, že jsme tohleto povídání měli vůbec začít? No to je pro mě ta nejtěžší otázka, protože pokud něco skutečně platí a je pravda, tak je to, že ten svět, potažmo celá ta hra, je fakt strašně velká. Je opravdu velká, nabízí ti neskutečné množství možností a i jako způsobů, jak do té hry proniknout. Takže pro mě je fakt složitý teď na nějakým ploše 20 minut povídat o něčem konkrétním, o něčem jako celistvím a tak dále. Takže já nevím, mohli bychom se dejme bavit... Dejme si příběh třeba, začneme tím, kde se to vlastně odehrává, v jaký době. Příběh určitě můžeme, to jako jo, a teďka nemusíte mít strach, vy kdo jste v tuhle chvíli už jako namířili myš ukazovátko někam na tlačítko pauza nebo něco takového. Žádný spoilery, to jasně. Zasazení, který už je vlastně prozrazený, mluvilo se o něm od začátku, tak skutečně je i dost velkým hybatelem těch věcí, které se dějou jako pod tím příběhem a jdou ruku v ruce s ním. Abych to vysvětlil, už dopředu se mluvilo o tom, že je to skutečně konec té westernové éry. Už jako to není ten western, to už není ten Indián, prostě já nevím, Vinnetou a takovýhle, to už není tohle. Jo? To už je prostě fakt ten střed posledních těchto psanců, ale i těch kovbojů a tak dále, který už narážejí velmi jasně v té hře, dost konkrétně třeba v tom městečku Sendený, tak narážejí na tu civilizaci. Mm-hmm. A i pro ně je to do velký míry konec. Já jsem vlastně byl docela překvapený, že i ten Arthur to tam v průběhu té hry nějak reflektuje. Nebudu říkat nějaký extra detaily nebo něco, ale i on dává tomu hráči vlastně, že jako prolamuje tu zeď, která mezi tím hráčem a tou postavou je, vlastně mu říká, no tyjo, to je opravdu fakt konec, tohle už teď, jak se s tím vypořádáme. Mm-hmm. Ale pořád mám v hlavě takový to, jakože ještě to asi není úplně takový konec, když tam potom byla ta RDR jednička, která vlastně navazuje, že jo, přibývuje na tohle. Takže ten zajímavý paradox, že možná navzdory tomu, že tohle je prequel, tak oni mnohem víc mi přišlo z toho, co jsem měl zatím možnost vidět nebo slyšet, jedou tuhle tu linku právě jo. Konec divokýho západu, už ten západ je pokořený, což tam už to není ten divoký díle, západ. Tam se moc taky, ne. Že objevuje to větší město, samozřejmě, že nechybí tam železnice, mehne se tam nějaký ten jako praautomobil nebo něco takového. Ale ve své podstatě, když seš v té prérii někde nebo v té divošině, tak si říkáš, že to je ten starý dobrý západ. Yeah. I když já teďka v rámci toho vzpomínkového tématu, když jsem pročítal ty rozhovory s těma Hauserovejma, tak oni už tehdy zmiňovali něco velice podobného jako teďka, což je jako logický, že nechtějí teda jakoby klasický western a že se chtějí posunout dál z hlediska toho času. To tak. Přesto zasazení toho příběhu do téhle doby a do toho prostoru, který v té hře je vytvořený, Je fajn. Může být na nějakých místech trochu zkratkovité, některé mise jsou, i když jsou zapojené do té hlavní linky, tak jsou v mých očích takový jako trochu výplňový. Jenom málo kdy, ale stává se to, že mi nepřijde náplň těch misí úplně logická nebo uvěřitelná v tom ohledu, že bych očekával, že někdo takovej, jako je Arthur Morgan, potažmo jeho nějaký kumpáni, by dělali zrovna to, co se po nich v té dané misi chce. Ale v zásadě bych řekl, že jako ten příběh je fajn. Je to jako fajn sledovat, když na to má člověk ten klid a opravdu vnímá ty postavy, snaží se třeba i trochu zapamatovat, i když se mu postupem toho hraní do té mysli zarejou, ale přesto jako říct, jo, vlastně jo, tenhle je prostě Bill Williamson, jasně, tohle je Majka, jo, a tak dále. Tak jako už si to v té hlavě docela utvářím a vlastně už jako i vím, kde mají ty stany, vím prostě, jak vypadají z dálky, jo, jak mluví a všechno to hezky jako hraje dohromady a ten pocit z toho příběhu nebo z toho vyprávění je vlastně jako OK. Myslím si, že je tak zásadní, protože třeba spousta velkých rockstáří her je postavena na postavách, dialozích a příběhu. Funguje to taky tady, jako třeba v předchozích GTA hrách? Maximálně, já bych řekl, že ještě víc než v těch GTAčkových hrách, protože v GTAčku máš to město před tebou, máš ho relativně otevřený a otevřený hned a ty možnosti ti jsou zřejmé, co můžeš dělat. Můžeš závodit v ulicích, což je super jako zajímavý nebo zábavný pro spoustu lidí. Jo, můžeš
přesně kupovat si nové zbraně, můžeš dělat prostě takovéhle věci, které ti jsou strašně jasné. Tady na první pohled těch věcí není tolik, nebo neumím si představit, jo, že takže a teď se prostě tady rozjedu co nejrychlejší rychlostí z jednoho konce města do druhého, no, tak ty sedíš na tom koni, který je po pár vteřinách uchvácený, že jo, prostě dojde mu ta stamina, už a to jako na mě takhle působí, až jako nezdravě začne úplně chroptět a mě toho koně úplně líto, protože zvukově ta hra je na tom fakt dobře, jo, takže prostě bude jo, tam prostě jedeš přes tu krajinu a říkáš, no, tak to není úplně ono, že jo, takže ten pocit nějakého toho jako instantního vyblbnutí, tady neříkám, že není, ale nevidíš ho tak jasně. Až ho objevíš, tak je to fajn. Jo? Je to většinou napojený na nějaký ty vedlejší úkoly a mise, jo? Ty vedlejší činnosti nebo aktivity, typu jako, že můžeš, já nevím, si tam s někým zahrát souboj o to, kdo rychlejš si kudlou takhle prostě přejede přes prsty, jo? Nebo já nevím, nějaký takovýhle další věci, pokr, jo? Podívat se do nějakého divadla, na nějaké představení nebo do nějakého kabaretu, to všechno, jo? Ale tyhle to jsou takové jako činnosti a pak tam jsou ty vedlejší mise, které to vyplňují a ty jsou lepší, jo? Že ti vlastně i příběhově trošku obaleně řekne tvůj nějaký kumpán, hele, přepadneme tenhle ten vůz, protože tady a tady projíždí, tobě se pak v nějaký bodě vlastně ty zjistíš, že týpci, kteří jsou na té poštovní stanici a na těch vlakových stanicích de facto, tak to jsou vlastně takový jak mlynáři z Kingdom Come, jo? Že malinko jako trochu šmelej něco, jo, a mají přehled o tom, kde co krade a tak dále. Pak ti vlastně dávají tipy, kde projíždí nějaký ty kočáry s nějakým lupem a tak dále. Takže jako vyblbnutí je tam hodně, ale pořád si myslím, že ten příběh je mnohem důležitější tady. A všechna ta interakce s těma postavama, ty takový malý rozhovory, které jenom rámují třeba to, co se stalo, jo, nebo každá z těch postav má fakt svůj jako charakter, má nějaký jako backstory, nějaký příběh a všichni to prožívají trochu nějak jinak. A je jako zajímavý sledovat, že v souvislosti s těma misema, které se nějak odehrávají, něco se v nich děje, i když je splníš, tak se jako může stát něco špatného, že jo, pro ten tvůj gang, takže to každý nese trochu jinak. A fakt jako už jsem byl svědky toho, že jako velký chlapák, který tam fakt střílí do lidí a neptá se, tak tam sedí a brečí jak malý dítě a jako je z toho úplně v prdeli. Jo, takže ten příběh, charaktery, postavy, dialogy, to všechno je super důležitý a myslím, že to nejdůležitější. Já jsem se do toho paradoxně pustil z toho důvodu, že když bych to vyšly ta první várka těch recenzí a padaly ty 9 až 10 nebo 9,5 a takovýhle čísla, tak jsem ne jako neměl zájem to hrát, ale říkal jsem si, OK, zjevně je to prostě perfektní hra nebo téměř perfektní hra, blížící se dokonalosti, to mi nikam neuteče, ta za půl roku se nestane z ní jako průměrná hra. Nemusím to hrát teď hned, prostě max něco kvůli práci, Zdeněk se postará o recenzi. Až v momentě, kdy se ven začaly dostávat nějaký jako kritičtější ohlasy, a teď zase bych nedával rovníko mezi jako bejt vůči té hře kritický, nebo bejt kritický a kritizovat jí, jako ve smyslu kritizují jen tak jako z plezíru, vymýšlet si nějaký negativa. A když mi Zdeněk jakoby sdělil nějaký svý pocity, nebo se podělil o nějaký dojmy třeba, který ne vždycky byly nutně pozitivní, když ke mně začaly probleskovat i nějaký jako ohlasy stran toho, že ne všechno prostě je na té hře tak úžasný, tak jsem se o to začal zajímat víc, že jsem si říkal, tak to bych chtěl jako sám zjistit, jaký to je. Samozřejmě do určitý míry mě navnadil ten stream, který jsme dělali spolu, ale z toho si člověk odnese určitou představu. 3 hodiny je docela dobrý kus cesty, na druhou stranu celou tu dobu jsme se střídali, bylo to takový sevřenější. Teďka v tuhle tu chvíli, po několika jako hodinách s tou hrou, bych řekl, že mě zaujala a nadchla mírou detailů a tou pozorností vývářů pro detaily, které by ostatní vývojáři opomněli. Nesnad, že by je nedokázali zpracovat, ale prostě třeba nepovažujeme ve hrách za důležitý. Nemá smysl asi konkrétně teďka se snažit vyjmenovávat, ale jsou to prostě určitý maličkosti, které ve hrách nevidíš, nebo se tomu nevěnuje pozornost, nebo se to prostě v těch hrách nezobrazuje, protože to není z hlediska třeba gameplaye třeba. A tady vidíš, že to přispívá k nějakému jako realističtějšímu dojmu. To se mi líbí. Příběh. Ten by pro mě bylo předčasný ho hodnotit, ale zatím si z něj odnáším zajímavý dojmy a je určitě jedním z tahounů toho mýho zážitku. Realistický vykreslení těch postav, způsob, kterým se ty postavy baví, to všechno je moc zajímavý, je to podpořený skvělou kamerou a střihem, kdy Rockstar v tomto ohledu dělal prostě celý ty roky obrovský pokroky, mi přijde. Ale teďka se tím řemeslem opravdu jako dotýkají nějakého jako filmového umění v tom ohledu, jak jsou ty scény nastříhané, jak si s tou kamerou hrajou, jakým způsobem je ti ten scénář dávkovaný.
Z druhé strany mám lehkou obavu, ale bylo by jako ode mě zbrklý to soudit, protože nevím, jak se ta hra rozvětví dál, rozvine. Jestli tomu nepadl jako na oltář tohohle toho filmového vyprávění ten sandbox, který si pod tím Red Deadem spousta lidí představuje, nebo respektive obecně představuje u her od Rockstaru. Ne, že by to nebyl open world, ale ne každý open world může být, nebo musí být sandbox, no. Jo. A ačkoliv já nejsem jako nekritický fanoušek sandboxu, bych nechtěl, aby to tak vyznívalo, že já bych si přál, aby každá hra byla open world a sandbox. Já myslím, že i vy víte, že naopak, že spíš dávám přednost lineárnějším zážitkům, ale tady mě to zaskočilo. Ta kombinace toho, že mám tady ten obrovský svět, mám tady tu spoustu možností, ta hra ti to dává vědět, že tam prostě jsou a že přijdou, ale neustále tě tak jako, nechci říct vede tě koridorem, to by bylo jako nespravedlivý říct, ale jako kdyby ti nechtěla ukázat všechno, nebo jako kdyby tě nechtěla ke všemu pustit. Samozřejmě zpočátku ty pocity máš víc, kdy jsou tam chvíle, kdy, já nevím, ani ti pomalu nedovolí ta hra jako zatočit s postavou, když to tak řeknu, já nevím, vrací se ke koni, nebo někde je to všechno takový jako nalinkovaný, aby to bylo hezký, pak se to samozřejmě uvolní. Ale je tu minimálně jedno hledisko, který bych se jako troufal hodnotit už teď a těch pár hodin stačí. A z toho jsem tady jako ohromený a to je hudební doprovod. Ten mi přijde prostě nádherný, přesně v tom stylu, co mám rád filmu od Sergio Leoneho, toho Morriconeho tam nejde neslyšet. Já jsem si myslel vždycky, že Red Dead Revolver má jako lepší soundtrack než Red Dead Redemption, nebo myslím si to i teďka, má prostě tam pár fantastických melodií, kterýma se právě odvolává na ty špagety westerny, ale Red Dead Redemption má pěkný soundtrack, pochopitelně, ne, že by se mi nelíbil. Ta dvojka, ta je jako, to není o level wage, to je podle mě úplně jiná liga, jo? To je něco, co můžeš fakt přehrávat prostě na nějakých koncertech s velkým prostě orchestrem, co může zaznít v tom nejlepším, nejdražším hollywoodském filmu. Je to nový, je to nepoposlouchaný, nemáš pocit, jako, že to jenom něco vykrádá a přesto ti to zahraje na tu nostalgickou strunu těch filmů z těch 70. let. Takže to mě nadchlo. A je tu vlastně jenom jedna věc, která jako sama o sobě by mi stačila k tomu, abych hrál dál. Ne nutně, protože je dobrá nebo špatná, protože potřebuji zjistit, jaký to je, ještě jsem se nerozhodl za těch pár hodin. A to je ovládání. Já totiž mám trochu jako, je furt ten stejný, úplně ten stejný systém, jako máš v GTAčka. To je jednak to ovládací schéma, který já si myslím, že je překonaný. Teď mluvím jenom opravdu o rozestavení tlačítek a nechci to být jako konfrontovaný s tím, ale teď je tam jiný schéma, to si můžeš změnit. Je to prostě nějaký schéma, který z dnešního pohledu je podle mě překonaný. Mohli ho zkusit jako posunout někam dál a to, co před lety se mohlo zdát být jako ideální, nebo bylo dobrý, nebo bylo soudobý, tak teďka je podle mě někde jinde. No a druhá část je opravdu ta určitá setrvačnost toho pohybu, na kterou si pořád nemůžu zvyknout, ale současně ji nechci odsoudit. Nechci prostě, aby se teďka na mě snesla jako kritika, že jsem to hrál pár hodin a na co si to stěžu, ale že ten způsob, kterým to ovládání a ty animace jsou dělaný, ten pohyb v té hře, kterým reagují na tvý akce na tom gamepadu, zjevně prospívají tomu, že to není zbrklý, že ta postava se neklátí, že moc nepobíhá, že to vypadá dobře, dobře, že prostě mnohem větší práci ti udělá to rozbít takovým tím obvyklým pobíháním, jo. Jo, že se nemusíš tak moc snažit, aby to vypadalo hezky, ten gameplay, což víme, že v jiných hrách prostě gameplay ty na kašino vypadají super, odvíváš a pak to dostaneš do ruky a už toto. Ale cenou za to je, že mám pocit, že tu postavu mám mnohem méně v ruce, jakože nereaguje tak rychle, tak jako intuitivně, jak bych si přál. Ale netvrdím nutně, že mi to jako úplně vadí, protože chápu, že to i nějak souvisí s tím tempem té hry. Já jsem si na tohle už asi zvyk. Asi jo. Jediné, co mě trochu vadí, je, když třeba projíždíš kolem nějakého jezdce na koni a tím tlačítkem, tím akčním takovým tlačítkem, tím L2, v našem případě hrajeme to na PlayStationu oba, tak se vlastně jakoby zaměříš na některou z těch postav a teďka vás to jako, teda jako minete se, ty ho držíš zaměřený, že se v tom sedle otočíš, ta kamera se dost svižně otočí za ním, teď jako buď tomu něco řekneš nebo necháš bejt, ale když to pustíš, tak ta kamera se stejně rychle nevrátí zpátky. Ona se vrátí po nějaký chvilce zpátky, ale chvilku jedeš a nevidíš, kam jedeš. Jo? A nebo jasně, samozřejmě můžeš tou kamerou otočit sám, ale to pořád je takový takhle těžkopádný, protože předtím se otočil fakt jako rychle. To jsou takové drobnosti, které mě vadí, ale asi už jsem si na ten pohyb jako tak nějak zvyk, i když určitou neresponzivnost nebo něco tam jako cítím pořád. Každopádně asi i díky tomu auto-aimu nebo nějakému tomu pomocníkovi míření a tak dále, s tím vlastně mám takový problém. No a co ty si říkal s tím sandboxem, že to vlastně jako
nepůsobí pro tebe. Vlastně, že bych to chtěl nějak popsat, jenom krásně, tak bych řekl, že mám pocit, jako bych byl obalený vazelínou v té hře, nebo něco takového, když se pohybá v nějakém pudinku. Nebo rozumím, prostě. Jak říkám, hele, už jsem to asi nějak jako přestal vnímat. Takže nejsem vlastně schopný, jestli tam je nebo není, nebo jako z mýho pohledu, no, určitě je něco takového, ale jako zatím to nevidím jako takový nějaký problém. No a co se týče, týče toho sandboxu, tak v kolika ty jsi kapitole? Jenom jako... Já jsem se nedostal o moc dál, než jsme byli společně. Jo, tak ono skutečně bych řekl, že až do té třetí kapitoly, a to myslím tím skoro do jejího konce, vlastně ti ta hra, a možná i dál ještě, já teda jako jsem teďka za začátku čtvrtý, jo, takže prostě nemůžu úplně soudit, ale i v té třetí mi ty věci teprve ukazovaly. Mm-hmm. A vlastně od té třetí jsem začal všímat, že na té mapě, v tom táboře, v tom městě a tak dále, je čím dál tím víc těch bílejch misí nebo bílejch úkolů. A to jsou ty vedlejší, které můžeš dělat. A to je právě to, že je to třeba to přepadávání nějakého vlaku, přepadávání nějakých těch kočárů. A to je obalený takovým jako drobným příběhem. To není jenom takový, jako, že jako někam vyjedeš, tam to je, tam naskočíš, všechny zabiješ, vybereš a končíš. Jo, má to příběh, oni s tebou třeba jedou, jo, některý a tak dále. Ale to se fakt objevuje až později. Nicméně jezdit po té mapě můžeš furt, jenom od začátku třeba v té druhé kapitole bys k tomu neměl nějak extra důvod. Mě by ještě moc zajímala jedna věc, a i by mě zajímal názor Petra, navzdory tomu, že to nehraje, protože si myslím, že je to i taková obecnější otázka. Jestli si myslíš, potažmo myslíte, že by ten způsob, kterým je dávkovaný ten příběh, prošel jiný hře nebo jinému studiu, respektive hře, která by třeba nevypadala tak dobře a neměla zjevně jiný vysoký kvality, pro který to nelze okamžitě napadnout a strhnout, tak jako se to třeba stalo Assassin's Creed 3, kde vlastně začátek byl velice jako pomalej, těžkopádný, nepouštělo to do toho sandboxu a lidi to nemilosrdně strhali, nebo řada lidí to tehdy nemilosrdně strhala a kritizovalo se to i v těch recenzích. Co si o tomhle tom myslíš? Protože to je strašná otázka, jako zásadní, jestli je jako pomalá ta hra, jak někdo může z kritiků poukazovat. A nebo jestli je prostě pomalej ten příběh a je to žádoucí, že ten příběh takhle je napsaný, takový má být pomalejší. A ta hra je prostě ve vleku toho příběhu, tudíž jako nemůže být rychlejší a nemůže být úspěchaná. Nic těžšího tam nemáš za otázku? Já jsem jenom obtížný. Tohle je samozřejmě věc, která se řeší de facto od bodu, kdy ta hra vyšla a ty lidi to mohli začít hrát a odehráli, já nevím, prvních 7 hodin. Dostali se z té zimy do té první kapitoly, do té druhé kapitoly. A já vlastně jako nevím, protože mě osobně nevadí, že ten příběh je pomalejší. Nevadí mi, že se odvíjí tak jakoby líně trošku. Nevadí mi vlastně ani moc a pořád. Už teď v tom mám kolem 30 hodin, bych řekl, a nevadí mi jezdit na tom koni furt. Jo? Jako občas použiju fast travel, občas si říkám, ty vole, teď se mi fakt nechce přejíždět přes celou tu mapu až tam. Jo, taky nechám to jako na ale pak mi to vlastně nevadí, pak to jako uteče tak nějak. No. A jako jsem s tím jako v pohodě. Ale jestli by to prošlo jiný hře, je fakt boží otázka, protože ty říkáš Assassin's Creed 3, já můžu dát ještě mladší věc a to je Mass Effect Andromeda. Spoustu lidí, jako z mých kamarádů, teď nemluvím o recenzentech, jo, ale kamarádi, někteří to třeba ani za ten prolog nedohráli. Protože řekl, to je úplná blbost. Vlastně to tak jako od toho momentu, než tam odevřeš nějaký takový ten jako podzemní, ten první nějaký volk v tom Mass Effectu na nějaký té píseční planetě, takový ty první, kterou tam nějak jako začneš obhospodařovávat, tak do té doby je to fakt úplně neskutečná blbost, jako hrozně divný. No hlavně to opravdu lineárně. A fakt je to přesně pomalinkatý a tak dále. A jako nebejt to Red Dead Redemption, nebejt kolem toho takový hype a samozřejmě, nemít ta hra tolik detailů a nebejt tak uchvacující, tak si myslím, že by to neprošlo. Ale to, že všechny tyhle věci má, je asi ten důvod, proč to prošlo. Ale zase na druhou stranu se mi nelíbí, že některý lidi na internetu, v diskuzích, v komentářích, Češi, Američani, to je jedno, nebo anglicky píšící, tak vlastně mně přijde, že se, byť třeba po právu, ale postavili se na obranu té hry a toho tempa takovým tím způsobem jako no, jestli to někdo jako nejste trpělivý, tak to ani neskoušejte, to ani nehrajte. Nebo jako, jestli jako nerozumíte tomu, že prostě v téhle době jako nebyly žádný auta, tak to vůbec nehrajte, to vůbec není pro vás, to si vůbec neužijete. Jo. Tak mi vlastně vadí takovéhle jako snobství, jo, protože ono jako ten příběh je dobrý, ale
jako není to prostě příběh na to, aby to, já nevím, ve filmové podobě dostalo Oscara, jo? Nebo alespoň teda tam, kde jsem v tuhle chvíli. Jsou tam pěkný momenty, hezký momenty a tak dále, ale... Některý recenze, mám pocit, že to byl třeba britský Eurogamer, zmiňuje, že jim přišel příběh prvního dílu dokonce lepší, nebo prvního Red Dead Redemption. Ještě asi jako takovýhle soud nedám, jako... jo, ale vlastně rozumím tomu i proč, protože fakt, jako když jsem mluvil o nějakých jako věcech, které mi nejsou úplně zřejmý a logický a který fakt ne, jako nezapadají do toho, co bych si myslel, že budou tyhle postavy dělat, tak už třeba jenom to mě vytrhává prostě z nějakého pocitu uvěřitelnosti nebo pocitu dobře odvedené práce nebo kvalitně zpracovaného scénáře, nebo jak to nazvem. Takže jako jo, no, nemít ta hra všechny ty svoje ostatní kvality, tak ten začátek by asi byl problematický, mě osobně to ale nevadilo. Já si totiž jako nemyslím, že to nutně znamená, že jako je to špatně, že má tohle tempo. To si taky nemyslím, nebudu tomu říkat, že je pomalý, že má dejme tomu tohle tempo a tuhle tu strukturu, která je lineárnější, minimálně z počátku, prostě jak jsme se o tom bavili, ale je fakt, že to, že je ta hra jinak po technické stránce velice výjimečným počinem, v očích hráčů může tuhle tu věc legitimizovat do té míry, že se nezabývají otázkou, jestli je to dobře nebo špatně. Jo. Zatímco u jiného titulu, který ty prostě kvality nemá, tak je to jako, je to jako, by to mohla být známka určitý nekvality. A ono je to vidět i třeba na té sérii Assassin's Creed, že jo? Že třeba ta trojka jmenovitě, tenhle ten přešlap učinila, ostatně docela nedávno se vyjadřoval, že její původní designer, že kdyby on měl možnost se podílet na tom remasteru, který teďka vzniká, takže to je věc, kterou by upravil, kterou by změnil, že by tu hru mnohem dřív otevřel, než ji otevřel původně, že jako se vlastně postavil na stranu těch hráčů, kteří to kritizovali, ale je tam vidět ten posun v těch dalších dílech, konkrétně třeba teďka u toho Odyssey, který tě jako okamžitě dá do ruky ten celý svět. On tě sice jako dočasně ta hra uzavře na tom tvým úvodním ostrově, podobně jako třeba v poslední Zeldě, seš na té plošině vyvýšený. Jasně. A nemůžeš jakoby hned ten ostrov opustit, nemůžeš tu plošinu hned opustit, pokud nevyužiješ nějaký glitch nebo to neuspěcháš, nějaký speedrun. Ale už máš pocit, že seš v takovým menším sandboxu. A je to zajímavé, že jsem to považoval za určitý trend nebo jako svýho druhu nějak jako etalon kvality, kam se ty ostatní hry budou chtít posouvat. A do toho přišel ten Red Dead, který to nutně nedělá špatně, ale prostě to dělá jinak. A teď jsem hrozně zvědavý, jestli to jako je nějaký ojedinělý výstřel, nebo jestli budou další firmy následovat. Oni si hodně můžou dovolit asi skrz ty fanoušky, který mají, nebo spíš skrz tu skupinu lidí, která to hraje, protože nemůžeme třeba říct, že GTAčko měl stejný problém, že na začátku taky to dlouho trvalo, než se prostě dostal do těch heistů a do těch jako do toho kriminálního světa reálně, že zpočátku to bylo jako problémy těch lidí, kteří se pak zase spojili dohromady. No ono dokonce, já si vzpomínám, jak lidi, kteří chtěli hned hrát ten online, ne, tak vlastně když to vyšlo, ale to vyšlo později, tak že byl jako nucený projít tím prologem, že jo? Jo, to je pravda, v tom GTAčku, kde to byla ta zimní část, ale už v té chvíli, jakoby v té Kalifornii, na tom začátku, než jsi dostal ke skutečnému saveu, než jako si nemusel tohleto absolvovat. Jo, ale vlastně nemůžeme říct, že ani lidi, kteří hrajou GTAčku, budou zákonitě milovat RDR, protože už je to jenom ta samotná skupina, to téma, který to hodně podobně odštěpuje, že jo? A lidi, kteří hrajou ten western, tak si myslím, že mají mnohem víc trpělivosti, než lidi, kteří by chtěli opravdu tu arkádovou hratelnost, kterou GTA nabízí jako takový. Že? Takže už to asi jako způsobuje i to, že lidi prostě řeknou, OK, tady to je v pohodě, tohle to chci, akci, to očekám od tady toho. A samozřejmě tam je ten hype, který do toho vstupuje ve velkým. Že? Protože to určitě. Podle toho těch prodejů se zdá, že to hraje každý, teda upřímně. A asi očividně zaslouženě. Pojďme se ještě vrátit k nějakým věcem, které třeba zajímají mě, co se týká toho světa. Protože GTA k tobě komunikovalo skrz rádio, skrz noviny, skrz takovéhle věci a dalo ti vlastně najevo ten feedback toho světa, který reagoval na to, co si reálně dělal. Jak to funguje třeba v RDRku, když třeba nebereme v potaz takový ty běžný komentáře lidí kolem ulice a podobně? Jak tobě ten svět promlouvá a reaguje na to, jak se vlastně vyvíjí ten příběh? No, takhle, oni ty komentáře těch lidí zase tak úplně obyčejný nejsou, protože oni jsou docela dost propracovaný. Oni si ty lidi pamatují poměrně dost konkrétně, nebo mají konkrétní repliky a dost konkrétně reagují na to, co si v tom daném městě udělal. Jo? Takže to samotný je už vlastně docela dobrý a působí to líp než v jiných hrách. Jo? Není to takový to klasický, jako Jindra nás přišel navštívit, jo? Ale je to prostě, ty vole, tohle ti nikdy nezapomenu, vole, vůbec sem nechoď do tohohle z toho salonu, vypadni odsaď, nebo se s tebou budu mlátit, jo? Protože prostě tam je nějaký týpek, který ho si zmátil 3 dny předtím. Jo? Tak to, jako, to je jako věc, která tam prostě je v nějaký míře, jo? Neříkám, že tak je vždycky, si všichni pamatujou a že to řetězej a tak dále, ale prostě je to tak a je to i obtisknutý do té hlavní dělové linky. To řeknou mezi sebou, jednoho někde posereš a ten to řekne ale... třetímu, pak přijdeš do města za pátě a ty řekne, ty jsi bráchu mýho souseda, jeho táty, tam někde posral, kamaráde. Ne, ale jako, hele, já teda
nechci úplně odbíhat od té otázky, ale tam jsou prostě momenty, kdy já nevím, třeba seš to městě, kde po té ulici chodí víceméně ty stejný lidi, ty tam prostě žijou, takže to jako dává smysl. Někteří jsou líp rozpoznatelní, někteří míň, někteří jsou takový jako klasický, takový ty peasanti, že jo, ale prostě někteří mají nějaký oblečení na svém buřinku, tak jako řeknu, tak to vás asi potká, to asi nějaký tenhle ten z těch lepších občanů tady nebo bohatších občanů. A teď já jsem se tam s někým. No, zůstaňme u terminologie lepší lidi, že přesně. No a já jsem se tam prostě začal jako hádat, mnou vyvoláno jako ta hádka samozřejmě, tak jsem začal s nějakou prostě lehkou holkou, která tam stála na nějaký ty verandě, takže jsem držel to L2 a furt jsem nějaký to antagonize. Oni jedou nějaký prostě rozhovor, jen co ježišmarja, co tady stojíš, myslíš, že jako někdo chce, nebo ona, odprejskni odsud, jo, a prostě, jo, to víš, že ani na mě nemluv, smrdí ti zuby, víš, prostě nějaký takovýhle keci. A teďka, takhle jsem mluvil, a teďka po té ulici šel prostě týpek, se kterým jsem se očividně tam musel jako mlátit. To jsi zase ty hajzle, takhle vytáhl prostě pistoli, ale jako já jsem se s ním nebavil, ale on viděl, že tam jako někoho prudím, takže na mě vytáhl pistoli a jako šel po mě, že já jsem dal jako hele, v pohodě, jako to byl jenom vtípeček. Aby to koupila ta štětka. No jasně, takže to byl jako vtípeček a šel jsem prostě pryč. Takže ta reakce je lokální a je takováhle. Samozřejmě tam jsou týpci, kteří prodávají noviny. A v těch novinách se taky něco objevuje. Takže i vlastně v tom vidíš nějakou odezvu. Pak tuším, že on sám, to znamená Artur, že čas od času někde přijde k nějakému novinovému útržku, který ještě jako víc zdůrazňuje to, co udělali. Myslím, jako první, tak je tam vzpomínka nebo jako nějaký zápis v novinách na tu spackanou vykrádačku v tom Blackwateru, kterým vlastně ta hra celý začíná. Jakoby, jo, vlastně vyprcháte před těma policajtama a agentama, protože se to nepovedlo. Takže takováhle reakce. No a pak já nevím, no, jako nikde žádný jako vývězky nikde nejsou. Samozřejmě ta hra reaguje takovým tím základním způsobem a to, že když někde seš jako padouch, jako psanec, je vypsaná nějaká odměna, tak čím vyšší ta odměna je, samozřejmě, tak tím, nebo za jaký přečin, tak tím aktivněji na tebe ty lidi reagujou. Samozřejmě za začátku to jsou opravdu jenom jako ty samotní šerifové, pak už ale tě někdo zahlídne z toho města a hned prostě už jako po tu jedou a nesem objevěj. Ta hra na tebe reaguje, na tvoje činy, zejména neblahý, protože já hraju za fakt jako hajzla, který střílí každýho, tak na tebe reaguje tak, že v nějaký době, nebo po nějaký době tohle z toho řádění začne potom vypouštět nějaký lovce odměn, jo, nebo lovce hlav de facto. Jasně. Takže nejenom ty policajti, ale to se mi stalo, že jsem se chtěl udělat prostě tábor na nějaký planíně někde, tak jsem prostě jako se slez koně, už jsem si mačkal tábor a najednou jenom prostě střeba jsem se otočil a tam prostě 8 teček, tam říkám, no mám neuteču chlapi, ty vole, jo, takže takhle, no, ale jako nějaký hlubší reflexe v rádiu nebo v něčem takovým tam jako nikde asi nejsou. Já se daný tou dobou trošičku, protože mě se třeba zdálo, že oni si celkem jasně stanovili ty cíle. U GTA se mohli vyblbnout skrz tu arkádovost, jasně. Pak to bylo najevo vlastně daný v tom online kompletně, ale tady se očividně vydali tou další cestou, což je ta autenticita. A to tady očividně zvládli zachytit víc než dobře. Jo. Ty jsi Zdeňku na začátku zmiňoval, že na množství pozitivních zážitků je i nějaký negativní. Pojďme se ještě pobavit o nich. Hele, tak Jirka už naznačil nějaký ty problémy třeba s tím pohybem. Já bych mohl přidat to, že z některých misí skoro nejde odejít beztrestně. Myslím tím, že se vzdálíš od nějakého prostředku té mise nebo nějaký prostě věci, kterou musíš udělat a ta mise skončí neúspěchem. Narazil jsem na poměrně velké množství glitchů a takových jako různých bugů, který ale v tom světě bych rozdělil na nějaké dvě kategorie. Jedno je, že ta hra je fakt rozbitá, nebo se něco pokazilo, když prostě jezdí kůň po obloze, to je docela problém a pak když prostě ten kůň s tím jezdcem zemřou a oba spadnou na zem a my se failne, aniž by cokoliv udělali, na to koukáš, tak to je jako glitch, to je prostě chyba. A nebo to špatně hrál. Já jsem to špatně hrál, přijel jsem na to místo z jiné strany. Ale pak je tam jako spousta věcí, které vycházejí z té fyziky, z toho fyzikálního systému, který tam je, nebo engineu. A to jsou jako věci, které mi nepřijdou úplně odladěný. Když popisoval jsem to Jirkovi, situace, jsme u přejezdu vlakového, před ním ještě zůstalo nějaké místo, zhruba na jeden kočár. My jsme se zastavili ve dvojici, já a ten Dutch, jsme se zastavili právě jakoby před tím přejezdem a za náma jel kočár, ten byl součástí příběhu. A ten kočár chtěl zastavit až přímo u toho přejezdu, takže sroloval toho Dutche, úplně brutálně mu prostě přejel koně, jo, prostě já jsem se lekl, vytáhl jsem zbraň, jo, prostě úplně jsem nechápal, co se to děje. Kuň srolovaný, Dutch tam křičel, řval, jo, oni prostě takhle přejeli a on takhle jako nasedl na toho koně, teď ještě se tam bohužel stalo to, že ten kůň ještě jako byl v té animaci toho vstávání, ale on už na něm seděl, takže ho takhle zvedl a Dutch bez úplně čehokoliv řekl, ahoj pánové, co děláte, jo? A takových věcí je tam... To bylo přes mozku.
Takových věcí je tam poměrně dost, takových jako záležitostí, které nejsou úplně OK. A jak jsem říkal, některé chyby v těch misích, nebo chyby spíš jako nelogičnosti v těch misích, to je zvláštní. Pak nerozumím tomu, no, jako oni furt si hrajou na to, jak musíš mít v tom sedle tu jako zbraň, a když z toho sedla seskočíš a tu zbraň si nevezmeš, tak ji u sebe nemáš. Jo, ono se teda dá, myslím, v obchodě se zbraněma určit, jako myslím, i nejenom pistoli a tu druhou pistoli nebo brokovnici, ale určit i tu pušku, že to je nějaká jako primární zbraň, a nastaví se to tak, že když se sedneš z toho koně, on si automaticky vezme. To jako jde udělat, určitě už na to lidi taky přišli, takže jenom to chci jako dodat, ale ty máš na tom sedle nejenom jako jednu zbraň, což by dávalo smysl, a zbytek někde v nějaký teda bedně v tým táboře, ale ty máš všechny. Takže pak jenom jako podržíš to měnění těch zbraní a najednou tam prostě rotuješ třeba 12 puškama. A v momentě, kdy vybereš, tak ona se objeví v tom pouzdře. Okay. Jo? A to je nekonzistentnost. To není jako, že by mi to vadilo, nebo jako teď ano, slyším, a jak to asi jinak chceš udělat, jako jasně, to já jako beru, ale pokud musím si za vším chodit de facto pěšky, pokud si všechno musím brát a prostě nabíjet a prostě takovýhle věci, tak tohle je divný, tohle nepůsobí vlastně jako dobře. Jo, a asi tam bude spousta dalších věcí, které pak pečlivě zmíním v té recenzi. Tohle není recenze. Recenze je opravdu věc, kterou Jirka mi tady určitě to potvrdí, která prostě vzniká jako text a vzniká fakt pečlivě, jako kde se váží každý slovo a převrací se tak, aby právě jsem nevypálil nějakou takovouhle věc, na základě který pak vy jste si udělali nějaký soudy o tom a říkali si, ježišmarja, princ tam zase něco plácá a je úplný debil, takže nebojte, ta recenze samozřejmě bude co, jak to říct, no ne objektivní, že jo, aby jsme se v tom nezamotali, ale prostě bude jediná férová. Pravdivá, prostě bude jediná pravdivá. Bude samozřejmě férová a já musím nakonec tohle povídání, už to nechci dát prodlužovat, říct, že mě se ta hra líbí. Já jsem jako potěšený, já bych ji hrál teď zase hned, bych šel hrát, dneska jsem hrál, ale prostě není to bez výhrad. Jdeme na další téma. No a protože jsem teď mluvil fakt dlouho, tak je na čase, aby mluvili tady ostatní, a těmi ostatními teď myslím jenom jednu osobu, tamhle tu v šedém tričku. Petr nám poví své bezprostřední dojmy z Falloutu 76. Moje otázka na úvod, taková strašně jako vtipná a legrační, musel jsi stahovat svůj beta klient po druhý? Dvakrát? Ne, já jsem naštěstí chápal, už jsem viděl. Tak já jsem ho nestahoval dobrovolně. Já jsem naučil mluvit nedávno celkem, takže jsem to chápal. Nicméně mi se začal stahovat sám a pak jsem říkal, hele, to je problém, to asi něco špatně, tak jsem zase vypnul ten Xbox, začal jsem spát potichu. Nicméně, okay, takže pojďme co se týká té bety, tak já jsem vlastně prošel tím systémem, kterým jsme se bavili, který se zdá být docela divnej. Takový to, že máte samozřejmě vyhrazený sloty na hraní jako většina těch jakoby velkých onlineových titulů, to je bohužel normální, ale nějaký důvod, proč ta beta vůbec vzniká, je ten, že se chtěl testovat primárně backend, infrastruktura, obecně servery, jestli to vůbec bude jakoby fungovat, až to vyjde všechno. Jo, to byl vlastně primární cíl toho vyzkoušet si, jak ta hra bude performovat. Protože přesto, že dělá Bethesda, potažmo ZeniMax už online hry nějakou dobu, vys jejich Elder Scrolls online, tak tady to je trošku něco jiného, protože to je prostě Fallout, který je onlineový, což by se mohlo zdát, jasně, to je mimočko, už jste dělali, to znáte, ne? Tohle je trošku jiný případ. Současně, proč je to omezený časem na takovýhle jakoby úrovni, tak je to daný tím, že to, co vy stahujete, ta beta, ten samotný klient, je prostě plná hra, reálně. A jak jinak omezit hraní než časem, protože vysekávat obsah z něčeho tak monstrózního a z tak nastaveného světa je jako reálně nemožný. Takže to dělá ten čas samotný. To nebylo nikdy řečený, ale jakmile vy vylezete z toho vaultu, jakmile začnete hrát tu hru, tak začnete objevovat tu mapu a tam už vám to dojde, že tam je v podstatě víceméně všechno. Začnou přibývat ještě nějaké zásadní věci, ale to omezení je daný takhle, protože upřímně vysekávat nějakou část takový monstrozity by bylo asi dost náročný. Takže proto ta beta funguje takhle. A samozřejmě trošku i nějak musí regulovatelná, protože kdyby se něco opravdu rozbilo, tak ty lidi nebudou muset čekat, já nevím, 6 hodin na to, než se něco opraví, ale prostě se na to vlízne takhle. Takže to byla ta premisa té bety jako takový. Yes. Já jsem měl možnost nahrát nějaký třeba půl hodiny, takže je to takový dost mělký zážitek, který měl stačit na to, abych si utřídil myšlenky v tom, co vlastně Fallout 76 bude. Jo? Možná nebudu odpovědět na všechny vaše otázky. Nicméně jsme 2 týdny před nějakým releasem, takže to se dohodneme velmi brzy. Okay. Hele, já mám teda první otázku, a otázka, která asi pálí všechny, kdo si zatím ještě tu hru nemohli vyzkoušet a trochu skepticky hledí na to, že je to MMOčko, pro boha. To je poprvé v rámci celé té série. Ty si určitě hrál předchozí díly. Jak to teda funguje? Jako, je to problém, že to je MMO, nebo pociťuješ to nějak? Cítíš nějaký, já nevím, prostě zdiskreditování celý té značky jenom kvůli tomu, že to je online? Toho jsem se první vlastně bál nejvíc, když řekli, že oni mi vezmou ten můj singleplayerový svět, který je plný toho skvělého obsahu, který můžeš objevovat a udělat z něj online.
je to trošku problém a není, na několika úrovních. To největší, co těší mě, že zdá se, že neutrpěl ten lore, že neutrpěl ten pocit z toho, že prozkoumáš ten svět a objevuješ tu historii, protože tohle se vlastně odehrává nejblíž tomu eventu, kdy dopadly ty bomby ze všech těch her. Jo, takže by si člověk mohl říct... Líbí se mi, že nukleární holokaust, říkáš event. To je event, to by to byla taková fajn společenská. Dopadly se nějaký ty bomby. Nějaký bomby a pak chtěl hrát. Což tady z toho asi se vzala, že ta hláška jdeme bomby, že jo? No, jo, nejdřív brali drinky, bomby. Pak jeli bomby a pak byl holokaust. Tady opravdu jdeš bomby, tady to tak je. Nicméně já jsem rád, že ten svět očividně funguje pořád dobře, že pořád prostě si můžeš dát tu práci s tím, že procházíš ty unikátní místa, kde čteš ty dokumentíky a ty spisy těch lidí a vlastně nějak prožíváš ty příběhy, které už tam ale nejsou. Ty lidi ty nepotkáváš. Jediný NPCčko, který já jsem třeba za 2,5 hodiny potkal, tak je robot, který ti prodá nějaký věci. Jo, v tomhle tom ohledu ten svět minimálně z těch prvních 3 hodinách nefunguje tak, jako fungoval tehdy, že si narážel na NPCčka, se kterým se mohl bavit, který ti dávali questy. Tak to vlastně funguje tak, že ten svět, kterým se procházíš, tak je nějaký server, který je hostovaný u Bethesdy, časem mají přijít nějaký vlastní dedikovaný server, nebo respektive nedikovaný, ale tvoje vlastní. Kde se může pojívat až 24 hráčů. Což ale zní spíš než jako onlinovka, jako multiplayerový titul. Jako multiplayerový titul, to teda působí jako, že to je celý jedna velká instance, že to není teda jako rozsekaný na regiony, které jsou instancovaný. Ne. Je to opravdu velká mapa, kde se můžeš pohybovat v reálném čase se všema lidma v jeden daný moment. Tak to spíš tomu, třeba něco jako GTA Online, že jo? Nebo... Něco v tom stylu, jo, ale má to všechny ty prvky, které dneska MMOčkový hry mají. To znamená, že je to, že tam nějaký obsah, který můžeš ty v pohodlně hrát úplně sám. Dá se to. Není to tak, že by to bylo nutně v kooperaci, pořád si můžeš užívat všechny ty věci, které si v původním Floutu mohl, takže si uděláš settlement, tam se budeš stavět, sbírat, kraftit, budeš řešit nějaký survival prvky, o kterých to se ještě budeme bavit. Zajímá, že o většinu lidí, jestli jako to můžeš hrát sám, nebo kolikrát si to říkal, že to by bylo tak super, kdyby to byl jakoby ten single, ale je tady třeba něco, co mi vadilo, nebo třeba není. Reálně můžeš. Z toho kontentu, který já jsem teda měl možnost nějak prozkoumat za ty první 3 hodinky, tak jsem neměl pocit, že bych musel někdy mít u sebe dalšího hráče. Takový moment nastane, což jsou, říká jsem, ty world eventy. Jo, když se prostě jednou za čas něco na mapě stane, otevře se nějaká časově omezená nabídka, kde prostě musí být co nejvíc hráčů, aby splnili ten úkol. Jo, typicky se mi třeba stalo, že najednou prostě přišel zpráva do toho do deníku. Tady se za 5 hodin objeví prostě nějaký stádo zblázněných robotů, musí tam být a ubránit to. Jo. Mm-hmm. Na druhou stranu funguje to dost jakoby povrchně. Není zatím žádný velký příběh, konkrétně za těma velkýma eventama, kde tě nutí nějak spolupracovat. Je to prostě z toho, co jsem zažil. Buďte na místě v co nejvíce lidech, přežijte nějaký útok, dostanete nějaký gear, odměnu a pak si zase běžte dál po svém. Jo. Mm-hmm. Je to takový trošku možná nucený, ale nezašlapává to ten dojem z toho, že prostě můžeš si dál prozkoumat ten svět, který, což si myslím, že bude největší asi množství stížností. Jo. Fallout 76 nevypadá jako reálný Fallout v tom smyslu toho holokaustu, toho prašního špinavého postapa. Jakože ten svět je prostě jinak stylizovaný. Je prostě moc hezky. Jo. Jako příliš pěkný, prostě možná pěkný. Proto se Západní Virginie, ta turistická organizace, spojila s účelem té propagace a všichni říkali, tyjo, to je dost divný, ne, když je to prostě jako ale atomový nápad. To se želí přesně atomem. Je to vidět prostě strašně, jak vylezeš z toho velkého, že jo, jsem chtěl říct trezoru, ale on je to prostě shelter, že? Bunker. Tak je tam ta krásná taková podzimní atmosféra, je tam máš ty krásný oranžový listy. Čím je ten posun obhájený? Je to vysvětlený nějak, nebo je to prostě status quo? To vysvětlení jsem se ještě nedočkal, určitě to vysvětlení bude, ale zase to bude daný tím, že ty bomby očividně spadly někde daleko. Jo, že jsem to ještě nedošlo v té míře, kdy to jest jako v plný palbě. Jo, takhle, že ten, jako tam, ten spad tam, jako tam pokračuje. Tam vodou, jo, tam prostě vzduchem a podobně. To si prosím, že vysvětlí, ale tohle to může být trošičku problém, protože jak říkám, spousta lidí a core fanoušků, ty se jsou zvyklí na tu špínu, na ten prach, na bordel, kde se neustále válí něco, ty to můžeš sbírat, hrát si s tím. Tady je trošku omezený a je to daný asi pro tu přehlednost, protože už se po zemi neválí jako to malýho bordel, jaký ty suti, že může vlastně sebrat každou blbost, malá flaška, vidličky, blbosti. Tak jo, tady je, ale nejdeš většinou v kontejnerech a podobně, protože to využíváš na kraftění. Jo, takže ten svět je trošku uklizený. A vlastně o tom prospělo, protože třeba Fallout 4 byl s tím sbíráním těch materiálů nastavení úplně šílený, že tam prostě lidi sbírali každou blbost, co našli. Prostě všude se něco válelo, zmáčný křížek, pika, a jsi vyřízený. Tady už to trošku uklidnili a to, co reálně sbíráš, tak má mnohem víc užitku než předtím, což je daný tím, že ty se víc vlastně můžeš angažovat v tom stavění vlastního tábora. Co ta grafika, je to lepší nebo stejný jako první Fallout 4? První dojem byl takový, když se probudíš v tom samotném bunkru, wow, to je pěkný barvy, nasycený, vypadá to fakt pěkně a pak vylezeš a je to víceméně o trošičku lepší, ale je to ten, pořád je to ten Fallout. Jo? A to je pro mě v tajném ohledu asi trošku problém, protože, jak jsem řekl, já jsem klidněný stop, vlastně z toho pohledu toho, že ty můžeš prozkoumat ten svět, pořád to můžeš do jistý míry hrát jako single player hru tím, že občas někoho potkáš. Do jistý míry, bude tam určitě obsah, který je vysloveně určený pro skupiny hráčů a i ten obsah, který teďka hraješ, tak si užiješ ve více lidech, když máš dobrou partu. Nepochybuji o tom. Ale neomezuje tě to nějak.
ve výsledku. Jo, ty mechanismy jsou ve spoustě ohledech podobný, ale problém je prostě ten samotný bojový systém. Ta akce, ta střelba, ta interakce mezi tebou a nepřítelem, ať už je to mílíčkový kombat nebo nějaký střílení, byla už v předchozích Falloutu dost těžkopádná, taková jako nepřehledná, a když se dostane do nějakého stavu, že opravdu si bojoval s někým, kde vysloveně u tebe, takový jako bezprostřední kombat, tak tam to bylo opravdu otravný. A tady to trpí ještě víc, protože spousta těch různých eventů je postavená na jako rychlý akci, jo? Kde prostě pobíhá spousta lidí a chaos. A tady to vysloveně trpí. Speciálně o soubojích na blízko nebo jsou, i gunplay? Protože ten gunplay v minulých dílech vždycky říkali, že jim to pomáhá ladit i software, že jo, autoři Rage a další. Tady si myslím, že to žádný pokrok vysloveně není. A já jsem se přistihnul, že jsem se opravdu přepínal do zbraní na blízko, protože to bylo snesitelnější. To prostě macháš před sebou a něco vždycky trefíš. Ale reálně, když se dostal nějaký konfrontace, která byla opravdu, že ten nepřítel viděl a ty se musel jít s ním, tak tam to bolí nejvíc. A nepomáhá ani tomu ten VAT systém, který byl představen ve Falloutu 3, kde si mohl všechno zapauzovat, zamířit si na nějakou část, to vlastně to hrál trošku jako tahovku, že si opravdu vybral na nějakou část a zautočí. Tady to je taky, ale to všechno je real-timeový. Jo, takže ty prostě pobíháš a snažíš se zaměřit nějakou část těla, kdy samozřejmě ta šance, že toho dosáhneš, se mění podle jeho pozice, podle tvojí pozice, jasně, podle vzdálenosti a všemu, a už to nefunguje tak dobře, protože což ty vlastně děláš to samý v real-time. Řešení, ale jako jiný nemá tím, že je to teda multiplayerová záležitost, nebo by museli prostě přijít s něčím. Je to taková, přesně tak, jo, taková jako trošku berlička, skoro si říkám, hele, jako možná je to zbytečný, jo, protože prostě, OK, pomůže ti se trefit opravdu, když už nemůžeš, když opravdu ta hra ti dá 95% šanci, že ho trefíš, tak to aspoň jako nějaká malá útěcha, ale tady to je podle mě ta nejhorší část. A já jsem dokážu představit, že bych prostě hrál nějakou šílenou akci, přestřelku v té hře a měl s tou potěšením, že to je to prostě bolí, reálně, jo. A ta interakce prostě mezi tebou a nepřátelama je zpočátku vlastně komunikovaná skrz různý guly, který ty potkáváš, takový ty oživlý mrtvoly, že jo, hnící, a ty jsou obzvlášť rychlý, takže jsou nepříjemný, pobíhají tam nějaký zvířata, a takže jenom v pohodě, ale pak vlastně nejlepší jsou ty velký nepřátelé, typicky se objevují takový ty, jak mu se jmenuje, Grafton Monster mu říkají, což je takový velký přerostlý bastard a ten se dobře trefuje, protože je velký. Ale cokoliv menšího, cokoliv rychlejšího je prostě strašná bolest a lidi si to pamatují z Falloutu 4, ze 3, z New Vegas, tam už to bylo nepříjemný a ten VAT to nějak zachraňoval, ale tady jeho absence nebo respektive absence té původní funkcionality je prostě nejvíc cítit. Petře, dojmy, nebo dojmy, prostě hraní bety je jako vždycky o dojmech, nebo hraní čehokoliv, co není finální verze, je o dojmech. Co nejlepšího se ti v té hře stalo, ať už z jakýkoliv pohledu, prostě byla to nejlepší akce, nejlepší moment, nejhezčí moment, nejvtipnější moment, co by to bylo? Ten první moment je ten nejsilnější, než vylezeš z toho bunkru a ten svět je prostě hezký, ať už je nekonzistentní s tím lorem, který lidi znají, tak je prostě pěkný. A já jsem rád, že se ti zase otevře ta mapa a ten kompas a před to jako vyskáčou ty ikonky těch míst, které můžeš navštívit. Ať už mají většinou menší význam, skrz to, že je to online a že má ten systém trošku nastavený, tak pořád tam cítíš prostě to, že tam přijdeš a začneš číst ty příběhy těch lidí, nějaký zápisky a podobně. A to na mě funguje prostě do dneška. Ale je to samozřejmě trošku potlačený tím, že těch NPCček budeš potkat očividně absolutní minimum. Ale ten dojem z toho, že prostě vylezeš a vidíš trošku jiný Fallout, než jaký jsi znal, takový ten šedivý, rozblitý, zničený, tak na ně působil velmi dobře. Ačkoliv chápu, že přesně to může být to riziko toho, že si spoustu lidí odladí, že to prostě bude bolavý. Ale pak samozřejmě začne fungovat ten systém toho, že sbíráš nějaký gear, že začneš craftit, že prostě ty začínáš prostě s nějakým základním výbavou, že kterou dostaneš v tom shelteru, nějaký prostě mačetu nebo tyč a obyčejnou devítku a pak prostě přijde první velký souboj, pak dokončíš nějaký dungeon, napadne ti první legendární gear, že a už si říkáš, že to vlastně mnohem víc jakoby hraje na smysl lidí, kteří hrají třeba Destiny a podobně. A jsou zvyklí prostě pracovat s tím, že dostáváš spoustu contentu, který ti nějak zlepšuje, jo, ale zase samozřejmě tě neudělá OP, aby si prostě byl schopný fungovat v rámci toho světa, jo. To je jedna část. Spousta lidí si asi najde možná i nějaký takže takový jakoby taktičtější nebo respektive kompetitivní záliby v tom budování svého settlementu, protože teďka se můžeš ten svůj to místo, neříkám úplně settlement, protože to byl velká oblast vždycky ve Falloutu 4, ale nějaký svůj jakoby větší parčík, kemp postavit na víceméně drtí většině ty plochy. Jo, i tam máš nějaký ohraničený jakoby oblasti, kde můžeš stavět, ale je to téměř všude, říkám téměř, protože ne všude. A tam nejvíc využiješ právě ten sběr toho bordelu a to craftění. Začínáš si s tím asi postavíš v ohniště, kde si musíš uvařit nějaký žrádlo, postavíš se v obyčejný bagl a zem, jak ten chrápeš, ale po nějaký době hraní začneš stavit víc a víc a víc a víc. A často se dostaneš do stavu, kde máš prostě třeba dvoupatrový barák, nějaký turety a už tam prostě vstupuje to, že ty se musíš fakt bránit. Že lidi můžou přicházet, můžou být hodný, můžou být prostě fajn, že chtějí s tebou nějak obchodovat nebo spolupracovat, ale taky to můžou být svině. Já jsem na to nenarazil, já jsem měl to štěstí, protože toho se já bojím nejvíc, že vlastně mi ty lidi zrujnou ten zážitek, který já chci hrát jako single player. Tak to ale oni říkali, že jo, než vůbec ta beta byla spuštěná, že v momentě, kdy tam bude nějaký týpek, zaútočí na tebe, teď nebude z toho klasický PvP souboj, to znamená, že ten, kdo bude napadený, to nepřijme,
a přesto zemře, tak o ty svoje věci žádným způsobem nepřijde, získá je zase zpátky a tenhle ten dostane nějaký brutální postih, který musí zaplatit. A ještě po nějakou dobu. Budeš hantěný ještě. Budeš hantěný všema těma lidma a tak dále. Stavalo se tam taky, ne, že? Tak já jsem nezažil naštěstí. Jo, ani si neviděl, jako nemyslím jako u tebe, ale že bys třeba na té mapě objevil právě nějaký tenhle. To jsem nezažil. Ne. To bylo bohužel asi jakoby daný těma třema hodinama, který je jsou ještě víc orámovaný tím, že na nějaký jako větší PvPčkový střety bude docházet asi později, mnohem později. Okay. Ale tady ten systém, ačkoliv mě trošku uklidňuje, tak říkám, já jsem v takhle asi tradičnější a trošku se toho obávám. Na druhou stranu funguje tam i lehký aspekt toho těch survival her. Jo? Není to prostě opravdu klasický survival, jaký znáte vy z her, které jsou dedikovaný na přežití, kde prostě musíš opravdu tvrdě vařit a žrát v pravidelný čas a hodně pít. Tady to samozřejmě tak je, ale je to prostě takový jako casual, je to prostě trošku lepší. Jo? Není to prostě daný tak, že by si, když teďka nebudeš 2 minuty žrát, tak prostě umřeš hlady. Tady to není. Je to takový doprovodný aspekt, který tam pořád hraje nějakou roli. A nutí tě mnohem víc využívat ty prvky toho kempu, nutí tě mnohem víc využívat to, že sbíráš prostě maso, že zabíjí zvířata, taháš z nich ty věci. A funguje to podprahově, ale velmi dobře. Jo? A není to takový lineární, jak by to mohlo být, že se prostě napiješ a jasně se prostě zavodníš. Jo? Ale dáš si třeba, nevím, já jsem si vařil na nějakého leguána. Ale já jsem stahoval krokodýla z kůže, jo? Když jsem přišel sem, přesně, a použil jsem nějaký ingredience takový, že... Aligátora. Sice aligátora. Toho by tam taky můžeš snít. A když si nazbíráš paní ingredience, tak se prostě nažereš, dostaneš nějaký buff, nějaký potenciální bonus, ale současně je to třeba slanější jídlo, takže ti zase dehydratuje. Jo, a zase musíš začít pít. Jenže zase ta voda je samozřejmě všechna jako radioaktivní. Já řekne, že může přes chlastat z kaluže, protože umřu brzo, že? To se nedělá. Vyroste ti hlava, to všichni to známe. Ale pak tam jsou ty ohniště ve svým kempu, kde teda ty můžeš přehrát tu vodu, můžeš prostě převařit ještě jednou a když by to tak fungovalo. A pak je vlastně zdravá, že jo. Tak to prostě funguje. Ten termín přehrát, je něco, jako když hodně dlouho jako hladíš ten hrneček s tou vodou, tak je prostě ta voda dezinfikovaná. Já ještě můžu, Jirko, ti vzít pro mě otázku. Já totiž jsem chtěl jakoby navázat na to nejlepší, co se ti stalo nejhorší, a chtěl jsem nasměrovat k tomu, že se dělaly takové ty srandy na to konto, že sami lidi z Bethesdy řekli, že vás tam čekají spektakulární chyby, největší, které jste kdy ve Falloutu viděli, tak stala se tam nějaká jako velká chyba? Já jsem nic zásadního nezažil. Zásadního jsem zažil první den té bety, co jsem tu dostal. Když jsem vylez z Vaultu a spadl jim server, tak jsem dohrál. Ano. To byl asi ten nejzásadní, co se mi mohlo stát. Reálně je tam spousta vizuálních glitchů, malých, jo, takový ty, na který jste vlastně ve Falloutu zvyklí, že různě problikává nožička barákem a postavě dělají takový divný věci na zemi a podobně. Občas jako zavřeš třeba dveře a spadnou všechny předměty v té místnosti a tak. Ale překvapivě to bylo docela OK. Jo, překvapivě třeba i co se týká latencí a nějakých jakoby problémů se synchronizací, který bývají u těch her nejhorší, tak to bylo docela v klídku. Ale samozřejmě je to Fallout, berte to jako s rezervou, to, že se to nestalo mně, neznamená, že to nestane všem. Jo, to se prostě může v klidu stát. A víme, že prostě ta beta samozřejmě má teďka za nás jako odhalit nějaké věci v tom provozu, nenutně v glitchích vizuálu a tak, jo. Ale dít se to bude, hele. Tohle je prostě reálně oproti Fallout 4 mnohem komplikovanější a komplexnější projekt, než na který jsou oni zvyklí, podle mě. Ten tým, který dělal právě Fallout 4 velké části. Toho vyzkoušení a z té bety, teda jako oznášíš si spíš, protože já si to netroufám tipnout, jako spíš jako pozitivní dojmy, spíš, nebo tě to naopak jako utvrdilo v tom, že to nebude pro tebe, nebo se na to tak jako opatrně těšíš. A současně by mě teda zajímalo, jestli kromě toho soubojového systému je tam ještě něco jiného, co tě jako vytáčí nebo vadí, co by třeba vysvětlovalo tu míru té negace, která na internetu je, a tím já ji nechci zpochybňovat. Netvrdím, že to třeba není špatná hra, protože jsem to sám nevyzkoušel. Z velké části, já jsem se utvrdil v tom, že. Tak já jsem nečekal moc. Jo. Pro mě vlastně ta nejvíc šokující zpráva byla ta, další Fallout bude online. A říkám se, sakra, tak to asi je trošku problém. Já chci ten svůj single, 200-hodinový ideálně aspoň. Tady se mi ukázalo minimálně z toho začátku, že já se tam pořád najdu to, co chci. Takže já se na to docela těším, ale bojím se toho jakoby dlouhodobého kontentu, protože reálně ten svět je sice docela velký. A to mapa mi nepřipadá jako extra kolosální. Jo? Samozřejmě bude ti trvat dlouho, než jí proskoumáš a dohraješ. Ale... No, ale to můžou rozevírat tak jako v tom testu, no, prostě do nekonečna. Přesně tak, přesně tak. Ale současně prostě mám velký obavy z toho, že se možná snaží až moc stavět na tom předchozím Falloutu. Co se týká toho engineu a samotného pohybu postav a battle systému. Víš, že oni dělají docela odvážný krok, ale přesto se budou určitý míry tahají tady ten jakoby lehce obstarožní systém, který nemusí úplně prostě dobrý. Jo? Chápu, že to je samozřejmě značka, že ten základ je velmi podobný tomu, co už měli, takže by byl blbost dělat novou hru, když je to nějaká nástavba toho všeho. Ale i to může být trošku problém. Jak jsem říkal, ten bojový systém je pro mě asi nejvíc zásadní věc, která mi teďka vadí. A to není věc, která by se spravila. Jo? To se prostě dá trošku vyladit, ale nebude to žádná radikální změna. A to je to, co mě trošku straší. Všichni asi jako chápou, že Fallout 76 není jako regulérní pokračování nebo regulérní další díl, protože by se jmenoval, co já vím, prostě Fallout 5 online nebo něco takového, nebo prostě jenom 5. Ale
přesto z toho, co jsi viděl, působí to na tebe jako plnohodnotný velký díl, i když někam ušel jako bokem, je to plnohodnotný nějaký spin-off, anebo to vnímáš jako bokovku i v tom ohledu, že není to Shelter, že jo, samozřejmě, jasně, to je malá hra, ale jakože říkáš, mu to ale dělá nějaký jako menší tým, nebo to dělá nějaký druhý tým, taky ty lidi, co dělají Teso, stojí trochu někde jinde, než lidi, kteří dělají prostě nový Elder Scrolls. Chápu, tady to podle mě zodpoví až to dlouhodobější hraní. Takže pokud ti jsou schopni zachovat nějakou příběhovou linku, systém vedlejších questů, které tam samozřejmě jsou, ale uvidíme, jak velký budou, tak si myslím, že to může být považovaný ne jako náhrada nebo jako další pokračování, ale jako spin-off, který je důstojný a plně respektuje tu sérii, která byla nastavená před, já nevím, dvouma rokama, kdy vyšel Fallout 4. Jo, tak to si myslím, že se může stát. To, co jsi říkal, že většina lidí chápe, že to není jakoby přímý pokračování, si myslím, že není úplně pravda ve všech ohledech, protože spousta lidí to bere jako náhradu za plnohodnotný Fallout. Jenže tady to má sloužit jako výplň něčeho. Elder Scrolls 6 vyjde na další generaci konzolí nejspíš, jo? A Fallout je v té řadě potom, takže kdo ví, kdy vlastně reálně Fallout vyjde. Na druhou stranu se ptám, pokud vychází tady ta věc v době, kdy se nějaký životní cyklus aktuálních konzolí blíží ke konci, jak moc chytrý krok to vlastně byl, víš, jakože co reálně to ještě může znamenat. Jasně, že na PC to může do nekonečna, ale že třeba na těch konzolích, že to půjde někomu může působit zvláštně. Samozřejmě tak, je to asi jako... titul, který může pak plynule přejít zase na další. Právě další, něco další jako u toho GTAčka. Jo, ale abych ti odpověděl na tu otázku, tak nebojím se toho, pokud dodrží to, co nastavili v té betě, to znamená, že budeš prostě mít dostatek nějakého obsahu pro sebe, který nebudeš muset sdílet s někým jiným, tak si myslím, že to může plně suplovat další díl velký. Ačkoliv víme, že samozřejmě je to online a onlineovým službám se musí očividně ty prvky podřídit, ten obsah, ty lidi a podobně. Jo, takže to prostě to je daný. To se nezmění, ale to zase daný tím, že to je prostě střílečka, který musí sdílet ten svět s někým jiným. A tam jsou pravidla, které bohužel single player hry nikdy nemůžou respektovat, protože jsou prostě jiný v tomhle ohledu. Takže tam bych to odpověděl nějak jako obšírně, tak já jsem víceméně uklidněnej z toho, co jsem si zahrál, ale těch výhrad je víc než dost. Jo? Jako, že reálně prostě může to být fakt bolest a jediný, proč jsem možná spokojený, tak je to, že jsem čekal za prvý málo, že jsem nečekal až tolik a hlavně fakt si hrál Fallout. Takže já jsem víceméně nakopnutej, ale může to být velmi bolavý launch nejenom skrz ten obsah, ale skrz i ty chyby samotný, protože když tady to nebude fungovat, tak si nezahraje nikdo a to bude trošku bolavější. Ok, dobrá. No tak... To bude za mě všechno. Tolik k dojmům z bety Falloutu 76 a teď už se přesuneme, nasadíme brýle přesně a přesuneme se do prostoru virtuální reality. Jirka se v uplynulém týdnu, nebo vlastně už minulém, vzhledem k tomu, že to sledujete v pondělí, věnoval dvěma VR-kovým titulům a ty tituly se jmenují Astrobot, ještě to nějak pokračuje, a nevím, Rescue, jak... Mission. Rescue Mission a Firewall. Obě tyhle hry si hrál jak dlouho? Celý ten nějak týden? Nebo kolik jsi tak věnoval? No prostě já jsem, na začátku jsem to hrál s přestávkama. Okay. Prostě protože VR, protože jsme měli spoustu dalších povinností. Jasně. A pak na konci nárazově, protože jsme se chystali PlayStation VR vrátit, takže jako s tím Astrobotem jsem si fakt užil pořádně, jako ten mě bavil, tomu jsem věnoval většinu toho času. Ten Firewall jsem si pak řekl, že tím, že nechystáme klasický recenze v těchto případech, a on taky vyšel ten Firewall už na konci srpna, takže by to vypadalo jako, že proč najednou z ničeho nic recenze. Jasně. Tak tomu jsem věnoval míň hodin a ten bych si ani netroufnul úplně jako kategoricky zhodnotit. Mm-hmm. Právě stran toho, že mi to tolik nesedlo, viděl jsem tam nějaký nedostatky, trochu jsem byl omezovaný i tím, že jsem měl občas problém najít ty hráče a tak dál. Okay. Nechám to na tobě, dřív to lepší nebo to míň lepší? Můžeme klidně začít tím Firewallem. Ok, tak pojďme na Firewall. A tomu bych chtěl věnovat menší část právě této okay. debaty, rozhodně. Firewall je multiplayerová střílečka, která podporuje PlayStation VR, respektive vyžaduje, je to exkluzivita pro PlayStation VR, zahrát si můžeš jenom na PlayStation 4. A na první pohled může připomenout London Heist nebo takový ty první technologický demo, které se objevily na PlayStation VR. A navíc podporuje, není to první titul, už předtím byla nějaká ta sci-fi záležitost a tak, ten Aim Controller, což je speciální ovladač ušitej na míru právě a jen FPS-kám. Mm-hmm. S trochou asi představivostí by šel použít u third-person akce, možná nějakýho walking simulátoru, kde by ta zbraň reprezentovala nějaký tvůj nástroj ala v portálu, Portal Gun nebo něco takového, ale jinak těch her není mnoho a co je důležitý zdůraznit, ten Aim Controller není ovladač, do kterého, nebo jenom jako plastová nějaká periferie, do kterého by si zasunoval třeba Movie, protože spousta lidí má třeba PlayStation jako... VR Move, který byl od začátku podporovaný. Je to samostatný ovladač, samostatný kus hardwareu, který má veškerou tu technologii v sobě, tudíž samozřejmě stojí to nějaký peníze navíc. Ok. My jsme se o tom tady bavili samozřejmě mnohokrát, to jako netřeba zakrývat nebo dělat blázny z nás.
Spoustu lidí možná o tom mluvilo, že je to taková nějaká nová vlna, nová možná až revoluce ve hraní first person stříleček, že je to ve VR, že se pohybuješ v tom prostoru, že to vypadá docela vážně, že to není žádná jako srandovní nějaká věc, ale že to vypadá jako Rainbow Six nebo něco takového. Plní tuhle úlohu nebo nějakou takovou předeslanou úlohu? Ty první ohlasy, když to na konci srpna vyšlo a možná se objevily ty ohlasy až začátkem září, protože to bylo trochu pod radarem i těch velkých světových médií, byli nadšený. Okay. A nesli se skutečně v duchu velkého překvapení. Ty pozdější reakce už byly takový střízlivější, myšleno už jako od hráčů, nebo prostě uplynuly 2-3 týdny od vydání, jak to tak bejvá. Lidi v tom začali spatřovat i nějaký nedostatky. Bylo to období, kdy my jsme se vlastně o tu hru prvně začali zajímat, ona na začátku nebyla k dispozici, proto jsme se k ní dostali takhle se zpožděním, právě kontaktovali jsme český zastoupení Sony a řekli jsme, hele, víte, že je tady tato hra, potřebovali bychom teda jakoby tu technologii i k tomu, aby jsme to mohli pořádně zhodnotit, ale ve světě to dostává skvělý verdikt. To byl vlastně ten důvod, proč se zase po čase k VR-ku vrátit a podívat se na něj nějak seriózně. Pravdou je, ale že i ty mý dojmy z té hry se nesly jako v podobném duchu. Nejdřív velký nadšení, i když samozřejmě na menší ploše, ne několika týdnů, spíš prostě první hodina nebo první desítky minut, velký nadšení. Úplně jsem v tom jako spatřoval ten potenciál, nějakou možnou budoucí revoluci, způsob, kterým bychom FPSka hráli, ne multiákový, ale klidně singleplayerový. Říkal jsem třeba Zdeňkovi, jinými slovy jsem mu řekl něco v tom duchu, ještě v žádném FPSku nebo v žádný střílečce nikdy jsem tak jako efektivní nebyl při střelbě skrytu nebo jako při vyklánění, takovou tu věc, kterou spousta stříleček nemá a ty, co jí mají, tak jí mají většinou udělanou dost blbě, že jo? Nebo jako nepohodlně nebo neprakticky, málo kdo to umí zpracovat fakt dobře, tak to tady funguje prostě. Ano, jako ve skutečnosti, to je ta pointa toho. A druhá pointa je ta, že jsem na to přišel ne, protože by mi ta hra řekla, vedla mě za ruku a řekla, hele, udělej tohle, jo. Ale že jsem jako si řekl, tak docela by mě zajímalo, jestli tady to nějak jde použít. A opravdu, ty přijdeš k nějakému rohu nějaký zdi, ale jsi jako před tou stěnou pořád, tak jsem zkusil si tu zbraň jako vytáhnout a opřít si o tu zeď. A ono to šlo, ejhle. No. A že to ta, nezgličovalo to tu zbraň. Reflektovalo to, že se ta zbraň něco zapřela, ta postava se dál jako trochu hejbala, její ruce a ta zbraň byla jako zaseklá, udělal i to ten zvuk, jakože jsem jí o něco opřel, tak jsem zkusil vykouknout a fakt to fungovalo. A ještě větší, příjemnější překvapení bylo, že si byl efektivní. Nejen, že to na efekt působilo dobře, to v té virtualitě to opravdu působilo přesvědčivě, ale že jsem najednou zjistil, že se to dá jako fakt efektivně využívat, takže skutečně když spolupracuješ a kryjete si záda a oba se takovýmhle způsobem jako opevníte a bráníte, takže v té roli defenzivní můžeš jako z relativního bezpečí prostě číhat na ty soupeře a pokusit se, když ne přímo trefit, tak aspoň buď ten blind fire nebo zasypat nějakou sprškou, protože samozřejmě máš zhoršený to míření. To dává ti tahle změna perspektivy třeba i nějaký další výhody při práci s tou zbraní? Vrhání granátů třeba bych řekl. Vrhání granátů, který je tady jedno z nejpřesnějších, jaký jsem kdy jako pocítil v nějaký střílečce. A ono možná není o tolik přesnější a funguje velice podobně. Ukazuje se ti nějaká trajektorie, můžeš samozřejmě využívat nějaký odrazy toho granátu, ale ty máš pocit, to, co je v závodních hrách, když lidi na začátku říkali, že hráli Drive Club VR a ty první hry VR-kový nebo na PlayStation VR, že i lidi, kteří jsou jenom sváteční jezdci, tak tehdy tvrdili, já jsem to musel potvrdit, ačkoliv právě hrajou víc závodní hry, ale ne ty hardcore, že i v těch náročnějších si mnohem byl jako lepší jezdec, byl si jednoduše lepší jezdec, byl si mnohem efektivněji schopen odhadnout, kdy brzdit, jo, že si líp viděl do těch zatáček, jestli mi rozumíš, nebo líp si tak jako ve skutečnosti dokázal odhadnout, když se řídím tady 300 km rychlostí, kdy mám začít brzdit, jestli to bude stačit. Jestli se třeba jako nebrzdím moc, kdy v té zatáčce zase přidat. A tohle je trošku podobný s tím vrháním toho granátu, že v principu funguje stejně, ale díky tomu, že vnímáš ten prostor, mnohem líp dokážeš pracovat s věcma typu já to nechci hodit na toho panáka, protože on běží ke mně, takže to musím hodit trochu někam před něj, aby do toho skočil, ale něco jako práce s granátometem, ale tady se ti to zdá snažší. A já bych řekl, že dokonce to je opravdu snažší. A hraje se to jako arkádová střílečka, nebo máš blíž nějaký simulaci, nebo řekněme vážnější akci, umíráš po jednom, po jedný ráně a podobně? Myslím si, že by ta hra chtěla být víc jako Rainbow Six, třeba jako střílí se v dávce spíš, než jako plným automatem a tak dál, ale jako není to hardcore taktická akce, to určitě ne. Konec konců vnímáš i určitý omezení technologie, rozlišení, jo, přesnost, přesnost i toho, i té periférie, která jako je zajímavá, baví tě, ale na nějaký jako super hardcore hraní, nebo nějaký turnajový hraní, nebo jako všechno se dá hrát turnajem, ale prostě
je tam velký prvek náhody, proměny a určitých chyb, který jako ti znemožňují hrát to na nějaký nejvyšší úrovni, respektive by si měl jako pocit, že do těch soubojů vstupuje příliš nějaká nejistota a nahodilost. No a kdybych měl ještě mluvit o nějakých dalších, spíš ne pozitivních, ale těch negativních věcech, o kterých jsme se bavili i v rámci toho streamu, jako je třeba to vnímání těch tvých protivníků, jako je no vlastně ten jeden mod, který tam jenom je. Problém je určitě ten obsah, no, protože ta hra jako působí jako skvělý nějaký prototyp. A teď já to nechci schazovat, nechci říkat, to je technologický demo, to je jenom benchmark, jasně, to je nějaký jako launchový titul nebo něco takového, ale ona se prodává jenom za nějakých 1200 korun na pocit, takže ne plnou palbu, ale takovou už jako vyšší cenovku, není to zrovna nějaká jako dumpingová cena. A přitom, jak už jste někde jakoby říkal, v té hře máš jediný mod. Představ si, že by si jakoukoliv jinou střílečku, Counter-Strike počínaje přes, já nevím, Battlefield nebo Call of Duty nebo nějaký taktičtější věci, hrál jenom jeden mod, furt dokola, na, já nevím, asi 6 mapách. No to tě prostě nemůže do nekonečna bavit. A lidi i psali u toho streamu, a to respektuju, že kdyby tam těch modů bylo víc, map víc, že to ještě víc rozbije ta komunita, která samozřejmě není bůh ví jak početná, bavíme se tady o exkluzivním titulu, ještě pro nějakou technologii, která ti sice umožňuje hrát ten titul to i na DualShocku, ale my jsme se tady ukazali, to je velice bizarní, protože na první pohled to se zdá, že to ovládáš jako každou jinou střílečku na DualShocku, s tím jediným, ovšem dost podstatným rozdílem, že míření, samotné míření, ne otáčení, provádíš tím světlem na tom DualShocku, což je jako nepoužitelný, nebo jako je to prostě komický a celá ta iluze toho, že držím tu zbraň a jako jsem ten voják v tom prostoru, to se rozplývá. Takže já chápu, že všechny tyhle ty věci, je to jenom PlayStation, musíš mít VR, musíš mít ideálně aim controller, to jako omezí tu cílovou skupinu zákazníků jako dost značně a ještě když bys jim dal víc map a víc módů, tak by o to víc čekali. Jenže z druhé strany, co je to jako za vysvětlení, protože když si ti ten moc z nějakého důvodu nebude líbit, tak co prostě? Nebo proč jako mapy jsou v podstatě ne jedna jako druhá, ale jsou tam asi tak jako tři prostředí, které se opakují, nějaký Blízký východ, nějaký Rusko, pak je něco v Anglii, prostě 90% těch map je situovaných jako do tmy, nebo není ve dne, nebo je to v nějakém jako stísněném temném prostředí, což si myslím navíc, že v tom VR-ku příliš nevyniká, je to v ostrém kontrastu k tomu Astrobotovi, který hraje všema barvama, je hodně projasněný a právě tam ten prostor cítíš ještě mnohem líp. Prostě je to velká škoda, protože i ta technologie představuje velký jako příslib, velký potenciál, ale je to ubitý tímhle tím, že prostě já respektuju to, že se to někomu líbí a je schopen se k tomu vracet, dokonce to i chápu. Dokážu to naprosto pochopit, že to někoho okouzlí, protože já si dokážu představit, že takhle jednou akční hry budeme hrát, dokonce mě ani neobtěžoval nějaký motion sickness a kdyby mě ta hra bavila a nemusel jsem nekonečně dlouho čekat v lobby a neustále mě to do toho lobby nevracelo, protože ty zápasy, a to je nejtrestuhodnější chyba, se hrajou jenom na jedno kolo, takže ty neskutečně dlouho čekáš, než se to lobby naplní, než to odstartuje, než se to načte, pak ji koupíš a konec. Je konec, prostě když tě někdo nezvedne nebo tě ten nepřítel době, tak si prostě skončil. Už nemůžeš prostě v tom kole pokračovat a buď to dosleduješ, nebo nedosleduješ, ale stejně se všichni do toho do lobby vrátíte a ve většině případů se někdo z té skupiny odpojí, to znamená, že čekáte znovu na naplnění a to je prostě všechno dohromady něco, co v tom množství her, který se dějou a v množství úkolů, který máš a prostě rozptylování mě jako neudrželo prostě moji pozornost. Ale pořád jako si myslím, že je to jako zajímavý titul, o který je jako není jako bláznoství se zajímat, ale je to rozhodně minimálně jeden mnohem lepší. No a tím mnohem lepším je ten Astrobot. Zase během toho streamu už si se tak nějak vyjádřil v tom ohledu, že je to super plošinovka, že je to opravdu nápaditá věc, tak to pojďme i pro lidi, kteří třeba ten stream nesledovali, alespoň částečně nějak zhrnout, teda o čem je Astrobot a v čem je tak unikátní v těch očích. Astrobot je úplně ta nejtradičnější plošinovka, jakou si dokážeš představit, s tím rozdílem, že teda jí hraješ ve VR a že ta virtualita, respektive možnost dívat se na tu hru z úplně neobyčejných úhlů a perspektiv do té hry nebo těm vývářům umožnilo, aby přišli se spoustou nových nápadů, které jsem v žádných jiných plošinovkách neviděla. Já miluju plošinovky, zbožňuju a jsem rád, když jsou nějakým způsobem kreativní a snad od Mária na Switchi jsem neviděl jako něco takhle jako ambiciozního a takhle povedeného i ve smyslu toho, kolik je tam inovace, kolik je tam hravosti, protože to by plošinovka měla být hlavně hravá prostě. Fakt, že jo. A tady to nacházím. Ta hra, a já se s tím stotožně, na internetu se to objevuje, mě to třeba odpovídal, abych jako to přesně zacitoval, Aleš Harazim, a já s ním souhlasím, že kdyby tohle vydalo Nintendo,
tak všichni prostě to jako oslavujou podobně, jako se teďka mluví třeba o Red Dead Redemption, nebo jako se mluvilo o Assassinovi, nebo jako se prostě mluvilo o Mariovi. A je to velká škoda, že tady jako existuje ta bariéra v podobě toho, že to je PlayStation VR a pouze a jen PlayStation VR, jinak si to nezahraješ, protože to bude bránit jako většině lidí zjistit, jak je ta hra skvělá. To je prostě strašná jako smůla. A navíc si myslím, že se na té hře jako negativně podepíše i to, že právě proto, že drtivá většina her je na tom, v tom PlayStation VR segmentu, si myslím já, co se týče obsahu a takové plnohodnotnosti, ještě i hůř než třeba ten Firewall, jako skutečně, že to jako nepůsobí jako plnohodnotný počin, tak lidi jsou podle mě k tomu portfoliu strašně skeptický. A to teďka uškodí takovýhle hře, kterou dělal přitom Studio Japan, perfektní vývojář, není to žádná náhoda, ta koncepce vychází teda z titulu, který byl na takovém tom playroomu už k dispozici, který si hrál buď s kamerou, pak se to objevilo i pro VR, a jsou tam ty postavičky těch astrobotů, který prostě ve vesmíru, ve svý lodi, která vypadá jako headset PlayStation VR, narazí na mimozemšťana, ten jim ten headset ukradne, loď jim rozbije, ta se roztříští, skončí na 5 různých planetách nebo světech, které jsou rozdělený podobně jako v Mariovi a ve spoustě dalších plošinovkách na jako další podúrovně, všechny tematicky rozdělený, ty všema těma úrovněma musíš projít, v každém tom světě porazit jednoho z těch teda 5 bossů, který ten svět reprezentuje, tomu sebrat tu část lodi a cestou pozbírat ty další astroboty, který hledáš v těch úrovních. A to je prostě fantastický, protože projít to úrovní, to je v pohodě, to je jedna věc, i když jsou ty úrovně pochopitelně čím dál náročnější, ale najít ty astroboty, to právě tam si pohrávají výváři s tou virtualitou, s tím, že prostě jenom začneš, hraješ a jdeš dopředu. Ale to nemáš, ty se máš zastavit a máš se podívat hned na začátku, jestli něco není za tebou, protože tam dost často něco je, nebo někoho slyšíš, tak se podíváš, kde je, nebo jo, tamhle. A teď musíš prostě zkusit přijít na to, jak se tam dostat. A to je jako nepovinný úkol, nebo jako je to dobrý ho vyzvednout a nikdo tě nenutí toho astrobota vyzvednout, ale pak ti můžou chybět, protože před soubojem s bossem jich musíš mít určitý počet. A takovýchto věcí je tam strašně moc a od začátku je na tebe ty výváři chrlí. Fakt jako neskutečně chytrý nápady, přitom to není tak, že by se po dvou světech vyčerpali. To mě na tom šokovalo nejvíc. Jsem se dostal do posledního světa, myslel jsem, že jsem viděl všechno. A přišla série zase nových nápadů, nových věcí, nových těch gadgetů, který se navěší na ten tvůj DualShock, který ovládáš přes touchpad. Mimochodem je to současně nejen jedna z nejlepších, nebo možná podle mě asi nejlepší hra pro PlayStation VR, ale i hra, která přímo učebnicovým způsobem demonstruje výhody DualShockový té podložky dotykový, že na začátku pár her to mělo, používali to hrozně jako neohrabaně, vystřevatý, pak vlastně to lidi štvalo, tak to tam ty výváři nedávali, přesně je z toho tlačítko, nebo tlačítko, který podrží, máš sami co to. Tady krásně s tím házíš hvězdice, nebo natahuješ toho pížvíka, někam ho vystřeluješ, nebo teda to používáš jako nějaký ten vodotrysk, prostě podle toho, co si ta tvoje postava osvojí za tu zvláštní schopnost. A všechny tyhle ty schopnosti jsou provázané s tím prostředím, to je, který je taky hravý, kreativní, s tím, co se děje. Říkal jsem Zdeňkovi prostě jeden příklad za všechny, právě ty neobyčejný úhly, ze kterých tu hru sleduješ, který jsou strašně krkolomný, ale přitom nejsou nešikovný, není to tak, že by to bránilo to hrát, ale jsou spíš jako náročný nebo nápaditý, snaží se ti jako přimět k tomu, aby si ze sebe dostal to nejlepší. To já jsem nezažil v nějaký plošinovce, že bych se díval prostě spod mnoha metrů na svoji postavičku, která je někde tamhle, kde je prostě ta hazící jednotka. Brýle, a tu ani neviděl, protože stojí na listě a jenom mi tím listem, protože září sluníčko tak jako lehonce prosvítala. A nebo kolikrát máš úhel, si říkáš, no co to je, teď takhle to nemůžu vidět, ale oni prostě jenom chtějí, aby se zvednul. Aha. Nebo aby se prostě zaklonil, nebo tam šel bodí, nebo prostě udělal takhle, jo. A teď jsem doufám, že jsem se neodpojil. Takže tohle je zábava od samého začátku až do konce. Zní to jako hra, která by měla dostat 10 bodů z 10, Jirko, ale přesto je na této skvělé záležitosti něco zkaženého? Neřekl bych zkažený, ale tak jako řada jiných VR titulů nebo titulů pro nějaký takovýhle technologie, které jsou ve své době jako nový nebo jsou jako nějakým sem neobyčejný, trpí na zase nedostatek obsahu. Ale tady to není tak jako takový fatální problém jako u toho Firewallu. Ta hra by mohla být klidně mnohem delší. Já jsem koukal, mám pocit, že na How Long to Beat se píše, že ji pokoří za 6 hodin a pak jsou takový to možná 7-8, když jako zkompletovat. Já mám ale pocit, že to ve skutečnosti dohraješ jako za 5 hodin. A ta hra se dá zvládnout jako, nebudu říkat na posezení, protože
jako s ohledem na to, že máš ten headset, tak, 12 tak nechceš, neměl, jako vkuse, nechceš, no jasně, jako... no, v mém případě vůbec, to jako, mnou se neříte, to fakt jako, já nejsem benchmark tohohle toho tvrzení, ale díky tomu, nebo kvůli tomu, jak se to vezme, že používáš ten headset, tak si to tolik lidí naraz jako nedá, nebo nedáš si 3 hodiny nebo něco takového, ale umím si představit, že by to byla hra bez VR headsetu, tak by spousta lidí říkala, tyjo, to se dá skoro zahrát za jeden, na jeden zátah a určitě bys to zahrál za jeden víkend, kdybys chtěl. Ale je to prostě děsná smůla, taky jsem to říkal v tom streamu, že ukazovat to nebo to takhle vyprávět je prostě děsně těžký. Já si uvědomuju, že jako sice možná hýřím jako nadšením nebo jako přenáším na vás to pozitivní, co mi ta hra předala, že jsem se od ní nemohl odtrhnout a to v mém jako případě prostě už těchto letech a s tím, co jsem všechno nahrál, není jako letech, tak samozřejmě. Jako ty jsi tak starý. Ne, tak jsem to nemyslel, tak ale prostě jako... No už něco odehrál. Už něco jako, viděl. V životě. Ne. Prostě jako někdy na sobě pozoruju, že mi chybí takový to prostě úplně banální nadšení, prostě, který jsem měl prostě z každý nový hry, prostě když mi bylo 20 nebo prostě, nebo když jsem byl teenager. A tady jsem se od toho jako nemohl odpoutat. A můžu být rád, že jako jsem neměl žádný ty nepříjemný jako pocity, který někdo má, když používá ty VR headsety, protože bych se od toho jako o to strašně nerad ochudil, ale je to tyhle ty popisy nebo i ukazovat tu hru ve streamu, to je prostě jako někomu líčit, jak super je sex, ale fakt jako bezvadný, to musíš někdy zkusit, je to potřebuješ tomu holku, jo, tady, no, i když ne, nezbytně, tady taky potřebuješ nějaký headset. Je to prostě spousta těch věcí, jde nějakým sem popsat, ale nepopíšu ti, proč je to dobrý, nebo proč je ten VM tak dobrý. A spoustu těch věcí popsat ani nejde, protože jsou jako hodně založený na emoci, nebo na nějakém aktuálním prožitku, nebo je to nějaká jako legrácka, jako jak ti mám popsat, že ti voda vošplouchne ten tvůj displej a ty ho máš zamlžený, nebo že někam vlezeš a teď se tam mlha rozetře, nebo jakým způsobem ty kooperuješ s tou postavou, že ti reprezentuje nějaký robot a ty se do té akce ještě zapojuješ a on na tebe reaguje, nebo že prostě něco útočí na tu tvoji postavu, ale minejí to a trefí to málem tebe a ty musíš uhnout, aby tě to jako nezranilo. To jsou prostě nahodilosti, které z toho tvoří ale neskutečně hutný zážitek. A já jsem vlastně svým způsobem smutný z toho, že spousta lidí o tenhle ten zážitek přijde. Jako přijde, ale pochopitelně, jasně. Protože kvůli jedný hře si nemůžu koupat VR, já to jako naprosto chápu a zároveň nemůžu v této souvislosti říct ani kéž by to vyšlo jako s nějakým updatem bez VR, protože i když u spousty her to není problém, přijdeš o nějaký ten rozměr doslova, ale není to problém, tak tady si to moc nedokážu představit, jakým způsobem by vynahradili tu nemožnost pohybovat současně tou postavou, ale ovládat i tu kameru. Už by to nikdy nebylo takový, už by to nebylo tak intuitivní, už by si nikdy necítil to, co cítíš v tomhle, protože tady ten dojem z toho prostoru je možná lepší, než jsem měl u třeba i Valkyrie, nebo u nějakých těch stříleček, kde se to nejvíc chválilo, kde se říkal, nebo u některých hororů, který jako na tebe ta atmosféra sála. A tohle je prostě nějaká jako variace na Maria nebo Crash Bandicoot, jako 2,5D prostě skákačku a přitom tam všechno jako perfektně zapadlo do sebe. Jirku, na závěr nějaký číselní hodnocení zvládnu bys? 9 z 10. Super, krásný. Tak to je tak rozhovor palma. Teda, možná. Tak jo, tak jdeme rozhovor, radši jo, 9 z 10, to je hustý. As far as I know, you grew up in a small town, small city. Yeah. How this fact influenced your past career? I mean, like your habits, your gaming experience from that day when you were a small kid and played with your friends. Yeah. I grew up in a town of about, I think, 10,000 people in Wisconsin called Fort Atkinson. And there are lots of really small towns all over Wisconsin. And I had a lot of difficulty finding people to play games with. And I didn't really learn about Dungeons and Dragons until I was about 10 years old. And I had a friend from school named Ryan who had, I think he had the red book and the blue book. So basic and expert D&D. And we started playing it, but two people playing D&D is kind of, one person's the DM and one person's playing. But it was still fun. And then when I got a little bit older, I spent a lot of time at the public library because it was a small town and it was really easy to get from my house to the library. And one day I was there, and I think, by the way, the reason I went there is because they had a full collection of this series of books called The Enchanted World. It's a Time Life series. And it was just all like, there's a book on ghosts, and there's a book on fairies, and there's a book on dwarves, and all this stuff. And while I was there, I saw an older kid who was
playing a game on the Commodore 64, and I had played other video games, but I hadn't ever seen a game like it, and I was just like, what in the hell is it? And the more I watched it, the more I was like, wow, that kind of looks like D&D, and it was Bard's Tale, the original Bard's Tale. And I was just like, wow, that's incredible. And so I started a friendship with this older kid named Tony. And then he introduced me to his friends. So these were high school kids. And I guess I was in middle school around that time. And they let me play Advanced Dungeons and Dragons with them, which I didn't even know existed. I thought it was just Red Book and Blue Book. And yeah, and so I played with those guys. And then when I got into high school, I met other kids and I started playing D&D with them because it was also a very small town. It was the people you played with, like that was pretty much your entire gaming circle was just right there. So it was basically the kids that were my age and then the older kids who were friends with Tony. And, you know, we would also all like share and talk about the different video games that we played, which was a lot of fun. And yeah, I think that's really where it started. And then as I got older and I was in high school, I started thinking, you know what, I think these rules could be better. Which is maybe a presumptuous thing to think, but no one was around to tell me no. So sometimes I would look at the rule. I was playing second edition AD&D by this point in time. It was the early 90s, and I was kind of like, I don't even remember the specific rules, but there were rules where I would say to the players, I was like, do you guys like this rule? What if I changed it to this? Or what if I did this? And they were kind of like, Like usually either they didn't care or they're like, oh, that sounds good. And after a while I realized, oh, I can just do this. Like we can just make whatever rules changes we want to. And that led to me making my own tabletop system that we then played in. And then when I went to college, I kept playing with it. In college, I met a lot of other new gamers who played a lot of different games. Cause I played D&D and let's see, I think I played D&D and Call of Cthulhu. That's all I played when I was in high school. Pretty sure. And then when I got to college though, I met people who played Shadowrun, they played Vampire. We did Vampire LARP. We did like all sorts of goofy stuff. And I also met other people who were making their own game systems and testing them. And so I really started to become pretty confident of like, if you want to make a game, like especially a tabletop game, like just sit down and start writing it and find people who are interested in playing it, which is the other important part. And yeah, so I think that, you know, having those really tight, small gaming circles really helped me develop a sense of confidence and sort of coming together with a group of people and sort of saying like, do you guys like these rules or do you want to change them? And then once I started making my own rules, you know, they felt comfortable saying like, Josh, this kind of sucks or like, this is really frustrating or I don't understand why this works this way. So yeah, it was even though I was in a small town, which made it difficult to find people to play with, those people, actually, to be honest, I played with some of those people from high school a month ago when I was last in the US. So those friendships kind of have lasted a really long time. You have mentioned some classic games. What video games did you like when you were young? So when I first started out, I had, my brother had an Atari 2600 and I played Adventure. That was the first, I think, video game that I played. Adventure, Pitfall, a few other games on the 2600. And then when I finally started playing games on the Apple IIe, which was a school computer, I started playing Dark Tower, Oregon Trail, and then finally I started playing Bard's Tale. And then from Bard's Tale, I started playing, Fantasy III, Wizardry, Ultima III. Yeah, lots of classic role-playing games of that era. And then when I was in high school, I got a PC, and I remember it's still one of my all-time favorite games is Darklands, which not a lot of people know about. It was a microprose game from the early 90s. That was a historical fantasy role-playing game. So not quite as hardcore realistic as Kingdom Come Deliverance because there are no fantasy elements in KCD. But Darklands was sort of like, what if all of the mythological things were actually real? So instead of using sort of D&D type like fantasy stuff, they would use like actual, you know, things from legends that were period appropriate to the 15th century Holy Roman Empire. And it was a really cool, really, really cool system. I also played all the Gold Box games in that time period. So I think I played all of them. I even played, there was a really kind of a weird game called Hillsfar that was more of like an action adventure game on the Commodore 64. And it wasn't in a Gold Box because it was a completely different style of game. But I played a ton of those old D&D games. And then going into the 90s, I got into shooters. I started playing Quake. I played Quake obsessively, which might sound strange since I'm mostly an RPG guy. Actually, I have a funny story about that. I
played Quake a ton in college, and I went to a small school in Wisconsin called Lawrence, and it had a, there were like 1,300 students there. So I was really good at Quake. I was the best Quake player at school, which is, you know, 1,300 people. And I did pretty well online in like online games and things like that. And then I stopped playing Quake for a really long time. And I had a chance in 2003 to 2005 to work with John Romero at Midway. And one day we played a game of Quake and I was beyond awful. Like I had not played Quake in, by that point it was years and years and years, and I was just, I couldn't rocket jump anymore. I vaguely remember the layouts of the maps, but he just like smeared me all over the place and it was really embarrassing. But yeah, and then of course, at the very end of college, which was in the late 90s, I played Fallout 1, which I thought was incredible, and then Fallout 2, and that was right before I applied to work at Black Isle Studios. And I didn't know what project I was going to work on, just that it was like a secret role-playing game project that Black Isle was making, and it wound up being Planescape Torment. So I was a web designer for Planescape Torment, and then I went on to do other things. Yeah, we went a little bit too... Sorry. But never mind. I was curious, where was the moment you thought about making games? And I don't mean like particularly video games, but games as your job for a career. I started thinking about making games as a career in college. Prior to that, I knew that I could just make games if I wanted to, just for myself and for my friends. And then in college, because I was in Wisconsin and TSR was in Wisconsin at that time, I sort of thought, oh, well, maybe I can talk to someone there and maybe I can get a job. Maybe I can write some things for Dragon Magazine or Dungeon Magazine, or write some modules or things like that, and then maybe get an opportunity to develop RPGs. I didn't really have a clear idea of how that would work. I didn't actually think that I would ever wind up making computer role-playing games or computer games at all, because I had no idea how anyone did that. I mean, I knew they were made somewhere, but I didn't have any idea how. And it was just luck, I think, that got me the web job. So I taught myself web design in college. I applied for a web design job at Black Isle Studios. I became the webmaster for the Planescape Torment website. And then from there, I went on to design other websites. But I talked to Fergus Urquhart, who is the head of Black Isle, and I kind of pestered him and said, like, let me do some junior design stuff on Icewind Dale. And because I think Colin McComb, who had worked for TSR previously, recognized that I knew a lot about AD&D and the Forgotten Realms, and Fergus was like, okay, I'll give you a chance, and that's kind of how I made that transition. It's very funny to say it, because we have read that your first job was web designer, and we weren't sure if it's true or if it's some kind of hoax or I wasn't a great web designer, but I was good enough to do that job. So yeah, I was the web designer, and then I moderated the Black Isle forums, which was about as crazy as you might think. So because it was the Fallout 1 and 2 boards, the Torment boards, Icewind Dale, also the Baldur's Gate boards, and for a while, when Neverwinter Nights was with Interplay, the Neverwinter Nights forums. So it was quite a lot of work. And as I became a game designer, I sort of slowly transitioned out of moderating, because it's a full-time job and it could be very tiring. But were you dreaming about making video games, not just doing stuff about web? Oh yeah, yeah. I mean, that was my sort of goal. I didn't know how I was going to make that transition, but I was like, well, I would love to make these games. And I'd played Fallout and Fallout 2, and so I was like, wow, man, like working for the company, even as a web designer working for those companies, I thought was incredible. I was not a good student, and so I was graduating. You know, I was graduating late. I was graduating with a bad grade point average, a degree in history with a minor in theater, and I didn't know what I was going to do. I was actually considering becoming a tattoo artist apprentice. So I really wasn't sure what I was going to do, and that opportunity that opened up, it was just luck. And I got very lucky, and then, I just used that opportunity. When I was working on web stuff, I really wanted to make sure that the websites reflected what the developers, you know, believed that the game was, like what they wanted to convey about it. And so I worked a lot with Chris Avalon, I worked a lot with Dan Spitzley, Tim Donnelly, Colin McComb, Scott Warner, all these guys on the Black Isle team. Because I really wanted it to feel like
true to the Planescape setting and true to the game that they were making. And I think that they recognized not only that I did know a lot about D&D, but that I was very passionate about this, which that alone does not necessarily make you a good designer, but it's enough. It was enough for them to give me a chance, which I really appreciated. You named lots of remarkable games, and I'm really, really curious, what was the spirit? Like in the Black Isle, what was the main element that you made such a huge portion of great games? You know, what was the key element, as I said? I don't know. I think the designers at Black Isle really love doing lots of unique things. I think we also really tried to respect the players' choices when they made characters. We always tried to reflect the choices they made and the options that they had, how they completed quests. What dialogue options that they had, how they could win the game or not win the game. And I think a lot of that came from our individual backgrounds as people who played tabletop role-playing games. Because for me, the big appeal of playing in a tabletop role-playing game is being able to screw around, is to being able to not do exactly what the Dungeon Master expects, but that the Dungeon Master views themselves as an equal participant with the players. So the Dungeon Master has a framework, and then the players kind of just, you know, punch at the borders of that, and they try to do whatever they want to do, and the Dungeon Master tries to react in a way that seems believable and enjoyable and makes a cool story, as opposed to saying, no, this is my story and this is the way that you're going to go through it. And I had played so much tabletop that I had played with Dungeon Masters who were held on very tightly, and I played with Dungeon Masters who let the players do all sorts of crazy stuff. And so the challenge in a computer role-playing game is that a Dungeon Master is not there to react. But if you have a lot of designers who know kind of the psychology of a player, especially like a psychotic player or like a jokester player or someone who just has a lot of crazy skills, they look for the opportunities to create in the gameplay. And when players find those, it feels very rewarding. And sometimes it's a surprise, other times it'll make them laugh or they get really upset. But I think it's that emotional experience that goes through the games, whether you're talking about Icewind Dale or Torment or especially the Fallouts. Is it true that you were working on Baldur's Gate 3? Because I've read somewhere. Is it possible to say a few words about the game and maybe why it was cancelled? Because I have read somewhere that the license for D&D times out. Yeah. Yeah, and I mean, so that was unfortunate. We wanted to have our own engine and our own D&D game with our own engine. And when I say we, I mean mostly Fergus and sort of like Black Isle or Interplay as a whole. And I became the lead designer on it, which was very generous of Fergus because I had only been a designer for 2 years at that point. But I was really, really passionate about making a third edition Forgotten Realms game. And we developed our own technology, and the game initially was not a Baldur's Gate title. It wasn't associated with Baldur's Gate really in any way. The only connections it actually had were to Icewind Dale. There were some there were characters who appeared in Icewind Dale 2 that would appear in the Black Hound, which is its working name was FR6, but I called it the Black Hound. Fergus didn't like that name. Too bad, Fergus. but what happened is over time, Interplay was in a variety of financial problems. And again, I'm not like a lawyer or a contract expert or anything, but the way I understand it is that we eventually didn't have the rights to make D&D games as a whole. We had the rights to make Baldur's Gate games or to publish Baldur's Gate games. And so then they're like, well, this has to be a Baldur's Gate game, which seemed kind of weird. So it became Baldur's Gate 3 The Black Hound as sort of a working title. And then through other legal mishaps and financial problems, we lost the rights to make D&D games except for Dark Alliance. And I think that was the last D&D related game that we made, which is Baldur's Gate Dark Alliance 2. It was a console game. It was pretty cool. Snowblind made the original one, and then Black Isle made the sequel internally, and they were really fun. But the Black Hound was, you know, 2.5 years in development, and we really couldn't make it anymore because we lost the license. And it was so built up. I mean, it was absolutely a Forgotten Realms game. Like it was, we used all the maps from Volo's Guide to the Dale Lands, and like, I mean, it was a hardcore Forgotten Realms D&D 3 third edition experience. It was maybe a little too crazy in scope, but it was canceled.
And the only sort of solace we took in that is that we immediately started working on Van Buren, which was Fallout 3. But at that point, Black Isle was kind of like sinking, and the owners, or the people who would wind up becoming the owners of Obsidian, were getting ready to leave. And Interplay's production management, sort of outside Black Isle, was not really interested in supporting Fallout 3, which always seemed very strange to me, but they really weren't. They kind of ignored it, and they took resources away from us for other projects, and it got very frustrating. And so I remember I'm pretty sure the thing that kind of broke me was we had like one environment artist left on the project, and they were doing great work, but it was just one guy, and then he was taken off to go on to another Interplay product outside of Black Isle, and I was like, we can't make a game without an environment artist. Like, no matter how good our mappers are, like, we just can't do that. So at that point, I realized that it was not really worth sticking around, and I left. So sadly, that was the end. Was it only coincidence that you left 2 weeks before Black Isle was shut down? Yeah, it is a coincidence. I mean, I'm not going to say that I couldn't tell that was coming. Yeah. But it was very strange because I don't know if it was a result of Fergus leaving, because Fergus really, I think, protected us for a long time, and he supported us and stuck up for us. And after he left, we were really focused on just doing the work, and we weren't really interested in sort of the political level stuff, because we're developers, and we wanted to make the game. But I mean, it just seemed obvious that they weren't going to support it, which meant that eventually, sooner or later, they're going to cancel it. And you can only put so much love and passion into something that you know is just going to be killed. And so I was like, well, I didn't know that it was going to be 2 weeks. It could have been 2 months. It could have been 6 months. But I just knew that it was, in the long run, it wasn't going to work out. So, yeah. Is there any, like one game from Black Isle you like the most, and why? Yeah, I would say that probably although it's technically not a Black Isle game, Fallout 1. Fallout 1... I played it in college, and it was just really, it was really fresh for me. The setting was really cool. The unique blend of artistic elements was really awesome. And the RPG system was sort of based on GURPS, which I had a little bit of experience with in college. And I don't know. And also the choice and consequence, the fact that I could play a total asshole character, that I could go around killing everybody, and that there was actually an evil ending to the game, I thought was like, wow, that's like unbelievable. It was so cool. And it was such a refreshing experience after having played so many fantasy RPGs for so long and having so many games based on alignment and classes and things like that. Playing something that was classless, it had a fairly simple system, but it was one that allowed you to build a lot of different characters. And there were lots of ways to complete quests and role play. I just thought it was really cool. And so for me, even though you might be able to look at other games in Black Isle and say that they individually did different things better, Fallout 1 for me is probably my favorite from the studio. You've already mentioned John Romero and Midway Studio. It was your next job after Black Isle? Yeah. And what was your job to do there? So when I went to Midway, I didn't have any experience working on console games, but it was something I was interested in trying. And when I went there initially, I was a senior designer. And I remember actually in the first week, I met an animator there named Mike Cuevas, who has since gone on. He was at Sony Santa Monica, and he's now at Blizzard. He's a fantastic guy, a really great animator. And we initially kind of didn't like each other, I think, or like rubbed each other the wrong way, because he didn't understand RPGs at all, and I didn't understand console action games at all. And we were going to be working on Gauntlet, and so there was like, we needed to have some RPG stuff, and we needed to have like some action. And we became friends, and we taught each other about like what goes into making an action game on the console, like what goes into mapping out a state machine and hit frames and all these other like really cool things that I just had no exposure to. And it was really eye-opening. It was a really cool experience. But over time, what happened is John was the creative director of the studio, and he liked the work that I was doing, and he made me a lead designer, which I was not quite prepared to do, I don't think, again, because I didn't have that much experience with console. But he put that trust in me, and there were tech problems. There were problems with Midway as a company. This is something I didn't really realize, and it was kind of naive of me, because I'd gone from one sinking ship to another. So Interplay was kind of going down, and then Midway, like, I got there, and it was going down.
And they went into really heavy crunch in around early to mid 2005. And they were cutting the game really severely. And I didn't, this might sound sort of like precious, but like I didn't want to make a bad game. Like I didn't want to just crunch to put on a game that I and the people on the team knew was going to be not anything like what we actually wanted to make. And so I left and I went to Obsidian. And that's in 2005 is when I started at Obsidian. How was it for you, you know, like going from another studio which was sinking down, as you said, and start again for a third time in next studio? Well, going to Obsidian was in some ways very familiar because I knew all the owners from Black Isle, and I knew a lot of the founding people there, but then there were also all of these young, which is weird because I was still fairly young, I was still in my 20s, but like all of these, you know, like 20, 21, 22-year-olds who were modders, they were scripters, they were junior designers, and there were a ton of them. And for most of them, it was their first game, or they had only worked on very small games or mods prior. And so Neverwinter 2 was quite a rough sort of experience. I started on that project as a senior designer, and pretty early on, I realized that I wasn't really on the same wavelength with the other senior designers. And I'm like, okay, well, this game is already pretty far into development. Maybe I should go and work. I asked Fergus if I could work on a different team for a while. And I did that for, I think, about 4 to 6 months. And that was sort of like a small project that never really went anywhere. And then Fergus had me come over and take over as lead after the previous lead on Neverwinter 2 had left. And that was an enormous game that was pretty out of scope. And so a lot of what I did in the last 6 months of development was just like cut things and scope things down and try to make it sort of work. So again, it wasn't really what I'd come to Obsidian to do. But there was a lot of cool stuff in the game, and so I just wanted to make sure that it could come out as well as it could. So yeah, it was kind of a weird time coming back because I was so burned out at Midway. When I came to Obsidian, I said like, I don't really want to be a lead right away. I just want to be a senior for a while. But then I wound up being a lead anyway, so. You were working on many successful projects, many successful video games in Obsidian. What is your favorite title? I think the title I'm happiest with of all that I've worked on at Obsidian, or probably all the projects I've ever worked on, is Fallout New Vegas. In part because I didn't think I would ever have a chance to work on a Fallout game again after Black Isle. So it was just like out of nowhere. I was like, wow, I can't believe I actually get to do this again. And Bethesda's tools were really easy to work with. I mean, that engine is very robust. They've made, and they're going to keep on making a ton of games with it. The tools are really great. It has a really great work environment. You know, like Todd Howard and Ashley Chang and those guys were actually very easy to work with on the development side. They were like, other than a few lore things, like they were totally cool with whatever we did. And I think the production staff, that was probably in my mind, that was like the best our production team had ever worked. Because, I mean, they got that game done in 18 months, which is crazy because we'd never worked with that tech before. And I mean, it certainly has flaws, but I think in terms of the spirit of the game, like, it has this great balance, I think, of serious themes, you know, political themes, personal themes. It has a lot of really great humor. I think more designers got a chance to write on that than on most of our projects. We have a lot of sort of more segmented, or like, writers write and designers design, whereas on Fallout New Vegas, there was a lot more sort of back and forth, and I think it produced a lot more variety in the characters, which I actually think with the direction of myself, Chris Avalone, and John Gonzalez helped kind of keep it together when people got out of bounds. Like we could all kind of shape that. And it just wound up being a really cool game. And initially it was frustrating because when it launched, it had a lot of bug problems. It looked a little dated because it's not our engine. And so we struggled to achieve the same level of sort of visual fidelity and storytelling that Bethesda had. But in the long run, I think that players saw value in it. They saw that we really tried to make the storytelling choices extremely like impactful, so that they felt that they had difficult choices to make, and when they made those choices, they had a big impact. And we really just tried to refine the gameplay systems. I mean, that was a big focus for me, is like Fallout 3 sold really well, so don't try to reinvent stuff. Just see if we can take what's there and make something that's a little more refined. And I think in the long run, fans have shown that they really enjoyed what we made. So I'm really happy with it.
Many people ask, many fans, this question, but still, do you think it's possible that Obsidian will make another Fallout game in the future? I think it's always possible, but that's obviously up to Bethesda. So I think they recently said that they want to keep all that stuff in-house, but I know that there are tons of developers at Obsidian who would love to work on another Fallout game. So, do you think it's a clever idea to have it for Bethesda? They want to make the games all by themselves? Oh, I don't know. I mean, I guess if it makes sense to them, like I don't know all their motivations for doing that. It could be because they want to have a tighter rein on the lore. It could be because they want to have a better control over sort of like budgeting and scheduling or whatever that is. But I mean, it's their IP. They bought it, so it's theirs to do what they want with. One of the games you worked on as well, and you almost finished the game, was Aliens RPG. What happened? And are you able to tell us something about the game? Sure. I used to not be able to say that much about it, but over time, Fergus has said more about it, so now I'm going to say more about it. yeah, I think Fergus has really overstated how complete that game was, which, I don't know, his perspective is his perspective, but it had a long way to go. So Aliens was, I think, a really cool idea. I think the initial idea might have actually come from Travis Stout, who wrote the initial pitch and showed it to Sega. We were working with Sega on Alpha Protocol at the time. And to me, the Aliens series, what makes the Aliens franchise really cool is not actually the aliens. I mean, they do make it cool, but if it were just about the aliens, it would be impressive visual horror because it's geeker designs and all that stuff like that. But to me, what makes the Alien franchise compelling are the characters and how they respond to stress and greed and hatred and all these other things. And I mean, without the crew of the Nostromo or without the crew of the Sulaco and all the Marines, like that's what gives life to those movies. And RPGs are about characters and character interactions. And so from my perspective, I thought like, oh my God, this would be so cool. Why don't we have a game that is about this? You know, it's a larger cast than you might see in the movies because the movies have a very finite amount of time in which to tell the stories of each of these individual characters. And it's something that, especially in the first and the second movies, I think that Ridley Scott and James Cameron did a really excellent job of pacing out character introductions and character moments. And so with a bigger role-playing game, you have more time to sort of develop those relationships and see those interactions. And so I was like, I thought, what if there were really only, I think it was something like 16 characters in this whole world, and any of them can be your allies, some of them can be your enemies and work against you, but it's like a very fixed pool of people, and if they die, they die permanently and they're gone, and your goal is just to get off the planet. So you wind up with Marines and company agents and killers and engineers and doctors and all these other things, and it's just really, it was a really fun experiment to come up with like characters that were as colorful, or hopefully as colorful, as the ones that you see in Alien and Aliens, and from like a really wide range of backgrounds, each bringing sort of different skills into the game. And your job is to sort of coordinate them and use them in a variety, like you had a lab and you would use them there, and then you'd go out into the field and try to do things. And it was really cool. And the writers, we had John Gonzalez was on the project. That was before we did Fallout New Vegas. And John was working on it, Eric Fenstermaker was working on it, I was working on it, like writing characters. Man, I'm trying to think of who else was on that. But it was really cool. Like we created some really awesome characters. The art team made some really fantastic concepts and then models. It was our tech, which is really cool. The problem was that we had a lot of production issues. We had a lot of problems getting levels made. That was like the big thing. There were some tech problems with the aliens and jumping, which is like kind of what they have to do. Aliens have to be able to crawl around and do all these things. There were problems with that, which I think in our leaked footage people saw like some of the struggles we had with that. And then just building levels. We had a lot of different pieces that would go together into levels, and it never, that process, that pipeline never quite came together. So, and we also didn't have directors at that point in time. So we just had leads who were equals. And there were certain things where as lead designer, I would say, I think we should do this. And then another lead would say, I don't, we're not gonna do it. And I go, okay, well then I don't know how we're gonna accomplish this thing or that thing. And I had been advocating for a while, hey, we should probably have directors at Obsidian.
And they resisted for a while. And then at the very end of Aliens, I became the director. And what that allowed me to do is say, like, okay, I know you guys have misgivings about this, but this is actually what we're going to do. And we're not going to do these things. We're going to do these things instead. And it was always a negotiation, but it was also like, if I say we're doing it, then that's what we're doing. And we started making a lot better progress, but it was too late. And it had already gone on for over 2 years. And Sega had more money into Alpha Protocol, which was much closer to being completed. And so they were like, well, if we can only have one of these, we're going to take Alpha Protocol because that looks much closer to a finished game. So unfortunately, that was canceled and it was a big bummer, but it eventually led to us making Fallout New Vegas. So yeah, a lot of lessons learned on Aliens, but I still do miss a lot of the characters and storylines that we had come up with on there. So in the end, Sega didn't like it, or they were afraid it will be too expensive to finish the game? Well, it's always hard to tell because, I mean, I'm not going to say what Sega said, but also, you know, like what they say and what they actually feel. From my perspective, if I were a publisher looking at it, I would be skeptical that the game would be done in a reasonable amount of time. Because after several years, we only had a fairly small amount of levels in a game that was supposed to be a big, expansive role-playing game. And if you looked at what the story was and what all the areas were supposed to be, you'd go like, okay, well, it's taken you this long to make 20% of the areas. What evidence is there that you're going to get the rest of this done in any reasonable amount of time? And that's really unfortunate because I think that if we had had a little better tech on the locomotion side, like the pathing and the jumping, dynamic tails, which was frustrating because when I saw Rebellion did AVP3 and they had a great dynamic tail solution that covered up all the jumping transitions and everything and it looked totally fine. I think if we had slightly more mature tech, I think it would have gone a lot smoother, but no, it's nobody's fault. It's just that's the way that it happened. Even the Obsidian went down, or I mean, like was not went down, but was on some, you know, like bad times. And you, as far as I know, you came up with the idea of Pillars of Eternity, right? Sort of. A number of people did. So there were a few things. So after Fallout New Vegas. Well, yeah. So we worked on another game for Microsoft that was called Stormlands, and that got canceled, and there was a big layoff. So that was what happened after New Vegas. And then that was depressing. That was like the worst day at Obsidian, just because it was the biggest layoff, and like lots of my friends were being let go, and it sucked. And we were writing pitches, and those pitches felt like they weren't really going to go anywhere. And Nathaniel Chapman, who was a designer there at the time, had the idea of doing a Kickstarter, which at the time none of us knew was actually a thing that was possible. It was like theoretical. And then Double Fine Adventure happened. And we were like, they did it. Like they actually raised like enough money to make a reasonable size game. And we're like, we should do this. Like we should make a small game. And initially the owners didn't want to do it for various reasons. And I actually told Fergus, well, so Adam Brennicky and I said that, like, we decided that if Obsidian wasn't going to do it, then we were going to leave and do it. And so I told Fergus at one point that if the company was not working on a crowdfunding game within 2 weeks, then I was going to leave. And then that 2 weeks was up and I went to him and I was like, well, see ya. And then Chris Parker came running across the office and he was like, wait, what's going on? And I was like, I think that we're wasting an opportunity here. Like this would be very, very good for the company. And I think that if we don't make a game like this, then someone else is going to make a game like this. So if you guys don't want to do it, that's fine, that's your decision, but then I'm going to go and try to make it happen. So Chris Barker said like, okay, but we need you to write pitches. And I was like, I understand that. I just said that I think we, Obsidian, should make a Kickstarter game. And he was like, well, can Adam work on it? And I'm like, that's fine. I'll keep writing pitches. And so Adam started working on it and he started coming up with some ideas. And then we had a few things that kind of went in a few different directions. And then one day I said, why don't we make a Infinity Engine style game that's kind of like a blend of aspects of Baldur's Gate, Icewind Dale, and Planescape Torment. And they're like, cool, let's do it. And so that's when the whole crowdfunding campaign started. And I've said this a bunch of times, but it was far more successful than we expected it to be, or at least most of us expected it to be. And so then during the crowdfunding campaign, we were kind of on our heels making stuff up. And it was funny because people said like,
well, it sounds like you're making this stuff up as you go along. And I'm like, I am making this stuff up as I go along. Like, I didn't think we were going to fund this quickly. So I'm kind of just going by the seat of my pants. So it wasn't even difficult to convince the others that you are going to make like classic RPG in 2012 or something? Once the owners were cool with us doing a crowdfunding project, I don't remember any objection to the idea of doing a real-time with pause game. I think that they all recognized that whether it was literally an Infinity Engine style game or something more like a Gold Box style game or something, they all recognized that we had a very passionate fan base that always continued to want those games. It was just that publishers had no interest in making them. So we were pretty confident that if we made that style of game, there would at least be some people who were very, very passionate about it. What we didn't know is that it was going to be like 77,000 people and they were going to give us $4 million and like all this other stuff. So no, once we decided to do a crowdfunding campaign, I don't remember there being a lot of difficulty about like this is the type of game we want to make. Do you think it's a part of what saves your studio to make the idea to make new IPs instead of using another IPs like Aliens and Star Wars and stuff? Yeah, I really do. I think that the most valuable thing that a company can have other than its employees is IP. So you can't chain people to a company. So they will come and go, but in terms of like the value that a company has, its IP is, because you can decide what you do with it. If you want to make one type of game with it, you can. If you want to make two types of games, you want to put it on different platforms. You have so many options and you hold the rights to it, and so it's yours to develop as you see fit. And even if you wind up working with a publisher or a distributor for various logistical reasons, like you need boxed copies in Poland or like whatever that is, you still have most of the control in that relationship because in our case it was crowdfunded, but if it's your IP, you really know what it's about and what the essence of it is. And then when the game is done, it's still your IP. So if you want to make a sequel, if you want to make a spinoff, you have all those opportunities. And I think that really has helped us over time. You said that, of course, you did a very successful Kickstarter campaign. Lots of people just see only the millions on one side. But did you feel some extra pressure from people who backed the project? I mean, like you promised them something, and did you feel something special? Yeah, I mean, I did feel that I liked that people were involved much earlier in the process, so they could give feedback more rapidly or earlier in the overall development process. But because the crowdfunding campaign went by very quickly, we had to think very quickly on our feet about what features we wanted to have as stretch goals and things like that. And there were certain features like the stronghold and the second big city that wound up being much more time consuming and much more. And the 15-level mega dungeon. Those three things, I think, were the three things that, in terms of content creation, wound up being very difficult for us to figure out, because we very quickly started making this. And maybe if I were more clever, I could have come up with some scheme where those things were more integral to the plot. But I mean, Twin Elms being integral to the plot meant that a lot of people went through the game and they got to Defiance Bay, which is pretty big, and they do a ton of quests. And then they get through it, and then they go to Twin Elms, and then there's a ton of quests, and then they get through it, and they go to Burial Isle, and they do like a 3-level, 4-level dungeon, and then a big boss, and it was just kind of exhausting. And so pacing-wise, it created problems. The Stronghold wound up being neglected from a content perspective, but it was something that we promised. So my approach was, well, we have more time on programming and system design, so let's design something that's a stronghold that's more systemically driven than content driven. That is not what people wanted. Like, I should have recognized, and I think kind of instinctively I knew that, but I was like, I don't have designers. Like, all my designers were doing crit path stuff, or they were doing the 15-level dungeon, which 15 levels of a dungeon is like a lot of work. So yeah, I was kind of in this difficult position. I was like, well, we promised them the stronghold, what can we give them? And we did that, and they really didn't like it. It also wasn't integrated that well into the story, which is, again, I should have done a better job of trying to work with Eric to get that integrated. So yeah, I did feel that pressure, but I would much rather feel pressure from the people playing the game than from publishers, who usually just kind of second guess what we're doing. Like, we usually kind of have a pretty good sense of what we think will be good and what our fans are probably going to like.
And not a lot of publishers actually get RPGs at all. And so sometimes it's actually really frustrating working with publishers, because there will be features that will say, like, this is really important for people that want to play a role-playing game, and they just don't, they don't get it, they want to cut it, or they want to do it in a weird way, and it can just be really frustrating. So dealing directly with fans, at times it has its own frustrations, but I would much rather sort of deal with them and their expectations than also with the publishers. A few months ago, you have said you want to finish Pillars 2 and then take a break from making video games. Is it still your plan? Yeah, I mean, it's I'm mostly taking a break just from directing. So I'm the design director of the studio. So I still, you know, give advice. I look at documents. I give feedback. I play the game. I give feedback. I strongly advise people to do things. I try to talk to the design managers about trends and problems that I might see in the design department, or things that I think we can do better. But, you know, working on Pillars for 6 years, I mean, granted, there are people that work on franchises for like 10 or more years, which I think would drive me crazy. But like 6 years working on a fantasy party-based, like all that stuff, I've made a lot of those games. And so I was just, by the end of Deadfire, I was really tired. And I was starting to get burned out, which is not good. I had just enough gas to sort of like get through the end of Deadfire, and I think it came out pretty well. But I feel like if you're going to direct, you really have to kind of have a fire in you to do something. And so I just wanted to take a break and kind of think about whatever options I had. And then once I feel a little bit more confident about what I want to do, then try to go back to it. So is there anything on the horizon you are planning to do, or just... Well, there are things that I plan to do, but it all depends on what the studio is capable of doing. And like, you know, we have some internal stuff that's going on. I need to look at the schedules for that. I obviously need to talk to the owners and the other people to find out if anyone else is interested in doing the sorts of games that I want to make. I've said for a long time I'm really interested in making a historical role-playing game. It's one of the reasons why I think Kingdom Come Deliverance is really cool. You know, because Darklands is one of my all-time favorite RPGs, and that was historical fantasy, which I thought was really, really compelling and cool. So I'm interested in doing something like that. I also think it would be really fun to make a Pillars tactics game that is a much more compact game. Whoa. It's a much more compact game, and the idea that I have behind it is that it's something that you can play through and you make sort of story choices after each battle, and it's much more like Alpha Protocol and story structure in terms that like it can play out lots of different ways. And yeah, mostly in the near future, I'm interested in doing smaller and more compact games that are not quite so packed full of systems, that are so packed full of content. I'd like to make things that are a little more focused, actually a lot more focused, because most of the stuff that I've worked on has been extremely broad in scope and have tons of systems, and it just feels like we're throwing everything in the kitchen sink in it. And I think we can make an experience that is tighter and just as good, if not better. And I want to have a chance to make a game like that. So we'll see. Thank you very much for your time. Thank you, guys. Thank you very much. Thanks. Jsme po rozhovoru, doufejme. Ocitli jsme se na samém závěru. Teď už z vás určitě ta nervozita spadla, protože jsme po rozhovoru, takže už nejsi nervózní. No, jsem hodně nervózní. Jako takhle, my jsme natočili v tuhle chvíli, nebo tady s tím závěrem to bude tak jako samotný, to bude mít přes hodinu 20, hodinu 30 určitě. Možná, si myslím. Ten rozhovor tam vlastně vůbec nemusí být, že jo? Jako jo, ale uvidíme, jak to vlastně dopadne. No, už tady vidím tu cestu toho půlení do rozhovoru, tak dobrý, že se bude dávat. Jako no, to vlastně dopadlo. Uvidíme. Co jsi dělal v uplynulém týdnu, i když ty jsi to vlastně naznačoval, ty jsi říkal, že jsi chodil do práce, tak to můžu potvrdit, párkrát tu byl, pak jsi hrál Red Dead, to taky jsem si vždycky všiml na konzoli, když jsem ji já náhodou zapnu, že tam hraješ. A pak jsme řešili ještě jednu, tu tajnou věc, o které tady mluvit nemůžem, tak okay. To jsme taky pořádali spolu, no a pak už žádný čas kromě spaní nezbýval. Hele, měl jsem čas ještě vyhrazený, vlastně minulý víkend jsem byl na 4Games. Tady v Praze na tradiční akci. Nebudu se rozpovídávat o tom, co tam bylo, ale chtěl bych vám všem, kdo jste tam byli a přišli jste za mnou mě pozdravit a vlastně nám jste říkali, prostřednictvím toho, že jste to říkali mně, že máme skvělý Vortex, tak vám bych chtěl moc poděkovat. Bylo to hezké se s vámi vidět. A určitě se neostýchejte, pokud mě, Jirku, Petra, Honzu někde uvidíte, tak určitě prostě přijďte a klidně jako se představte. A klidně prohoďte, co potřebujete, protože to je fakt milý, je to fakt milý. Ale to není ta věc, o které jsem chtěl mluvit, chtěl jsem říct jenom takovou fakt úplnou jako drobnost.
jak jako jsem úplně drcený všema těma skvělýma věmama a spoustou té práce a prostě dělání několika věcí najednou a pak to Red Dead Redemption a teď prostě únava, spánek, Red Dead, práce, tajná věc a tak dále. Já jsem si normálně rozečetl Harryho Pottera a já normálně čtu pohádku si prostě v metru, no, Harryho Pottera a jedničku. Kamaráde, já čtu Harryho Pottera jako a ještě jednu věc, vždycky, když to zapínám na tom mobilu, protože to mám hozený jakoby v books, že jo, v mobilech, tak mám to podotýkám koupený česky, tak když to zapínám, tak se vždycky objeví ta obálka, tak ta jako česká, o to Albatrosu, nebo kdo to tady vydával, že jo. Tak ta vždycky mám takhle ten mobil, tak vždycky se jako to jako zapínám. Jo. A když tam, až je tam ten text, tak si to odevřu, až si to, aby to nikdo neviděl. Jako to úplně pišný. Ale prostě já si čtu pohádku, no. Ale proč ne vlastně, jako ono se z toho časem stane horor, že? Podívej se, jak se no, hry potr změnil. No, postupně jako... ten první díl je fakt jako pohádka, čtu to asi dva dny a jsem na konci, takže je to takový jako... No. Lidi jezdí MHDčkem a čtou si 50 odstínů šedí, nebo nedej bože, ještě něco horšího, třeba jako Vídega a ty by se stydil za Harryho Pottera. Ne, já se ani nestydím, já jenom prostě nechci jako vyvolávat nějaký jako... Debaty zbytečně. Co tady Petře? Ale já mám taky jenom jednu rychlou věc. Na Netflixu už to asi každý viděl, protože pokud se pohybujete na internetu, kam to takhle všichni dávají do obličeje. Když je nový seriál, který se jmenuje Haunting of Hill House. Je to něco, co bych doporučil samozřejmě vám všem, vám, Jirkovi, protože Jirka tady mluvil o Conjuring, což je že jo, už dneska hororová série. A tak to je vlastně produkce Netflixu, je to duchařský psychologický horor, který nejde kolik má díl, já jsem někde ve třetím, ale zatím fakt dobrý. Je to natočený precizně, je to taková příjemná změna oproti jiným Netflixovým seriálům a filmům, který jsou prostě takový jako šedý průměry, dost jako bídný. A tady to se opravdu zatím podařilo z těch minimálně prvních nějakých tří epizod, který jsem zahlídnul. A současně, já mám třeba tendenci na seriály koukat takový třeba jedním okem, že u toho něco děláš a pak se na to koukáš a pak vlastně nic nevíš, protože na to musíš koukat znovu, no, protože jasně. Se soustředíš na úplně jiné věci. Ale tohle je třeba seriál, který musíš opravdu sledovat pečlivě celou tu dobu, co běží, protože se tam prolíná několik linek, který spolu souvisejí, je to dětství těch hlavních podstav, pak nějaká přínos, pak ještě nějaká mezní přítomnost, takové události, které se odehrály někde mezi tím. Jo, což zní třeba hrozně, že se takhle jako strašně prolíná, třeba skokový, že prostě mluvíš, najednou mluví dospělá tady Shirley a najednou sek, tady malá Shirley běží po chodbě. Naštěstí je to třeba udělaný tak dobře, že to pochopí, že se to stane, že to není takový ten jako divný přechod, že se ptáš jako, co se to právě stalo, že nevíš. Vracíš to zpátky. Přesně tak, je to vypsaný i no, podepsaný nějakým textem, který ti říká, je to dávná minulost, nějaká nedávná minulost a podobně. Ale působí to opravdu napínavě. Jo? Já jsem třeba za tu dobu viděl pár takových jako vtipných věcí, které jsem odehrál a docela jsem se leknul. Ale lékačky nejsou to, co to vlastně celý prodává. Je to takový ten podprahový stres, který tam vlastně se buduje, že? S tím, jak ty objevuješ ten příběh a ten původ, který se teda myslím, že nakonec nebude až tak mysteriózní, jak se tváří bejt, ale to je takový první dojem. Takže reálně na základě těch prvních částí, které jsem viděl, určitě fajn a nebudem se doporučit i vám všem. Good. Jirko? No, já nevím, já jsem myslel třeba původně, že bych jako zůstal v jedné té herní tématice a vyprávěl třeba jako příběh o tom, proč chorvatský národní fotbalový tým není součástí FIFA, dokonce už pár let, navzdory tomu, jak úspěšní jsou doopravdy fotbalisti tamní a že by si to zasloužili, ale je to takový ten klasický střet financí a nějaký reality a očekávání toho tý místní asociace nebo tamní asociace. Ale národ, který říká chlebu kruh, nemůže být ve fotbale. No ono to není poprvé, že už se to objevilo třeba v souvislosti s tím Islandem, kdy taky údajně po nich jej hodili pár drobných, jako tady jako tak vy víte co, jako, že prostě a oni se ohradili stran toho, jaký taky onehdá zaznamenali jako velký úspěch a že to je vlastně takový smutný, když kvůli takovýmhle byrokratickým věcem možná neochotě jako zaplatit nějakou poctivou sumu, i když já nevím, jestli ta suma byla poctivá, si hráči nemůžou prostě kopnout se svýma oblíbenýma fotbalistama, ale zůstanou teda taky jako ve světě nějaký jako televizní zábavy. A řeknu, že tenhle ten týden, jak zmiňoval Zdeněk, je fakt tak náročný, že už jako opravdu nezbývají síly na nic jiného, než je jako televizní výplach, nebo prostě výplach nějakých reality show a tak, který já prostě používám jako takový ventil, to není nic novýho, když jsem unavený, ale obvykle u toho zvládám něco jiného. Teď se mi to jako nedaří, takže jsem do toho jako fakt zavřet, jako do toho bána. Největší. A co se změnilo? Třeba na televizi Nova, minule jsem tady mluvil o Joj, ve středu, což je takový den reality show, tak skončila výměna manželek. A ta byla v půl devátý, teďka neběží a po ní byly ty Mimina. No. Tak teďka je tam jiný, ono nevyměnilo se to v jeden týden, ale prostě přeskládalo se to. Tak teďka je tam od půl devátý
novej pořád, respektive navrátivší se pořád, ve kterým Tereza Pergnerová předstírá, že lidem představuje domy, nebo teda jako ona to jako zařizuje a řídí a představují to nějaký dělníci. A potom jako od 9 nebo od 9:30 místo Mimin je tam takový pořad, který nevím, jak se jmenuje, ale je to nějaký takový generický název typu Nahá si krásná, to, co už tady někdy bylo, že vezmou dva lidi. Jak tam předělávají ty lidi, já to viděl. Přesně, šoupnou je do toho akvária a tak dál. A to máme ještě na cestě na Primě, samozřejmě úplně novou řadu Ano šéfe, ve který už poprvé nevystupuje Polreich, ale nějaká ta dvojice. Ale to jsem teda ještě neviděl, to se teprve chystá. A tohle to je teda jako oboje, musím říct, dost hutný na té nově. Asi krásně. Ta věc s tou Terezou, ta už tam teda jako šla, ta mě moc jako nebaví, musím říct, protože jako hrozně ždíme ty emoce. Je to prostě hodně jako na sílu a to dokonce víc než ten americký vzor a ten se v tom teda jako taky racha. Pohněte s tím autobusem. Ale třeba včera jsem se u toho upřímně zasmál, když oni tam předváděli nějaký opravdu neupřímný ochotnický výkon, kdy jako vždycky tam dojde k takový věci. Já jsem to přesně odhadl, ne, že bych byl tak dobrý. Já říkám Kristině, hele, teďka se mi zdá, že jako nejspíš by mělo dojít k nějakému konfliktu. Zřejmě vytáhnou něco, jako že ta stavba jde pomalu, že jsme tak ve 3., 4. dny a rodina se bude pomalu vracet. Tereza se ráno zbudila s nějakou blbou náladou. Petře, co to je? Teď vy to nestihnete. Teď podívej se na to, jak to tady vypadá. To je přece strašný. Nestíháme, Terezo, prostě to nejde. Já makám dnem i nocí, prostě kluci jsou taky jenom lidi, jsou prostě všichni strašně unavený. Oni se ale vrátí, Petře. Ten dům prostě nebude hotovej. Víš, čím si ta rodina prošla? Ty to víš? Prostě musíte makat. Musíte prostě... Já vím, Terezo, ale prostě ty musíš taky makat. Musíš nám pomoct, Terezo. Prostě tak sežeň, aspoň ty malíře. Já je seženu, prostě, jak budu klidně i malovat, prostě. Takže... Fakt super, jo, ale není celý den pořád tak super, ale to druhý, tyjo, to je normálně, to je jako teda echtovní záležitost, ve který jde nejdřív o to toho člověka úplně zdeptat, úplně ho ponížit, oni ho navlíknou do nějakých hnusných hadrů, zřejmě mu řeknou něco, aby se jako tvářil, jakože je úplně zdecimovaný, jakože je fakt smutný, protože ty lidi vždycky strší do té krabice, a neříkám, že bejt v prosklený krabici v obchoďáku je jako něco super, ale... Nechtěl bych tam, chápu, jakože z toho nemají radost. Na druhou stranu je to tak bizarní situace, že mám pocit, že by se trochu pousmál tomu, že na tebe ty lidi koukají. No ale pak nás následuje ta kašílka. To mě nikdo nepřesvědčí, jestli někdo dělá na nově, tak klidně jako se mnou spojte. O tom, že ty lidi, který hodnotí ty lidi před tou proměnou a po té proměně, že nejsou účelově jako vybraný, minimálně buď ty lidi, anebo minimálně ty reakce, protože jako... Ty lidi vypadají v tu chvíli skutečně zoufale, ale jako kdyby jim někdo řekl, aby prostě vypadali takhle hrozně, takhle se tvářili, byli takhle nešťastní a tak. A ty lidi, kteří je hodnotí, náhodní kolem jdoucí, to nechceš to ani vědět. Já to prostě viděl. Ty prostě mluví jako způsobem, na kterým zůstává rozum stát, jako to ani není ženská. Cože, tadle? Prostě nějaká třicátnice. 59? No, prostě. A šel byste s ní někam na večeri? Nikdy. Pak prostě je tam nějaký důchodce, který říká, nejhorší ženská, jakou jsem kdy viděl, to ani není ženská, to ani není člověk, to je nic, ta se tam vůbec nedbá, to je prostě, to nepochopím, jo, všichni prostě ji úplně nejvíc nakládají a pak samozřejmě dojde teda k té proměně, ve který jde vlastně o to, že nejdřív říkají, budete hodně cvičit, pak říkají, budete úplně změnit jídelníček, jo, úplně prostě musíte začít jíst, hejbat se, pořádně na sobě makat, jo, protože ta krása nepřijde sama, ale to je ten moment, do kdy je to jako vlastně jste to, co jíte, ale pak jako následuje ta realita, že oni řeknou, no ale tak jako, hele, tak to jídlo, jako prostě to cvičení, to je na dlouho, tak k zubaři, vymlátí starý zuby, ty černý typu. Prostě, no my nasadíme kompletně jako protézu, odsajím ten tuk, že občas musíme té přírodě trochu pomoct, nalíčíme to, oblíkneme to, vyšoupneme to znova prostě do akvária a lidi. Nádherná ženská, to je ženská, paničku, tomuhle já říkám ženská, 18. 19, nádherná, hned bych jí vzal na rande, prostě krásný. Nejvíc mi to připomnělo tu teleshoppingovou reklamu na takový ten čistič toho auta, kde vzali tu káru nejdřív do toho bazaru. Starýho Passata a pak z toho udělali Mercedes. A ten člověk v tom bazaru říkal, tohleto, to asi bych nevzal, 10, možná 15 tisíc, hodně zanedbaný. Tak to umyli tím čističem, že ho vystřelili do toho párkrát z té paintballky nebo z té airsoft, vysral se na to ten holub, opláchli to vodou, odvezli to do toho bazaru. Pěkný vůz, ještě poměrně zachovaný. 100 tisíc, vážně ho chcete prodat? Myslím, že by vám ještě mohl pěkně posloužit.
tak asi o tom takhle úroveň. To není žádná reality show, no. Jo, jako fakt, hele, prostě pecka, já vím, že to působí bizarně, když tady na jednu stranu doporučuju prostě nějakou historickou četbu a pak tady jako... Tady pokleslá zábava. Blázen. No jo, no, tak to ale, tak to ale jako, hold je, no. Prostě i můj mozek potřebuje odpočívat a tohle jako je perfektně. Ale já čtu Harryho Pottera, já ti nemám co vyčítat, kamaráde, já jsem úplně v pohodě. No jo, no, tak dobrý, jo. Všichni se samozřejmě těšíme na Ano, šéfe, no. No já už teda ne, jo. Já jsem taková ta zpráva, že ta nebude zden, ta mě docela zasáhla. Jako, já myslím, že do té školy stejně pojedou, ne? Asi jo. Je čas. No nic, je čas. Děkujeme za váš čas. Za váš čas, ten hlavně musíme ocenit, protože pokud jste to dosledovali až sem a ten rozhovor tam skutečně byl, tak myslím, že to máme přes 2 hodiny, pánové. Ale to vůbec není špatně, protože jak i vy sami píšete, prostě čím víc, tím líp. Tady. Tak tady to máte, takže není zač a uvidíme se zase brzy v nějakých dalších videí. A já nemůžu nic říkat. Ne, řekni to. Ne, nebudu nic říkat, nechci vůbec na nic fabulovat žádný takovýhle věc. Dobře. Protože vím, že už teď mi z toho praská hlava, nejenom tak hlava. Tak loučíme se s vámi s tím, že vám nic neslibujeme tak. A nic vám nedáme. Není zač. Mějte se hezky. Ahoj. Čau.